Já si dovolím zahájit dnešní akci. Moc vás vítáme na setkání, které nově ve formátu Digitální Pavlače svoláváme jako Národní pedagogický institut, konkrétně projekt podpořený z Národního plánu obnovy linie 3.1 interně v NPI název NPO 3.1 Digi. Takže jsme pro vás připravili takové netradiční setkání mezi konzultanty NPI v rolích krajských IT metodiků a IT guru společně s různými partnery a firmami, které se věnují péči o ICT koordinátory a IT správce ve školách. A zároveň se vám dneska bude věnovat i krátkým vstupem, se vám budou věnovat kolegové z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. A mně nezbývá, pokud mě nechtějí kolegové z týmu o něco doplnit nebo na něco upozornit na začátku, rovnou bych předal slovo paní Aně Stočesové-Martinkové z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, která je vedoucí oddělení podpory digitálního vzdělávání. A paní Stočesová-Martinková nám řekne nějaké novinky kolem Národního plánu obnovy a určitě se zmíní o kontextu dnešní akce právě v souvislosti s tématem dnešního setkání, což jsem zapomněl říct, ono to teda bylo sdíleno na obrazovku. Dneska vlastně celou dobu budeme si povídat o tom, jak zvládnout situaci ve školách se vzdálenou správou různých IT zařízení a budeme hledat různé úhly pohledu, ať už jedete na jakékoliv technologii, aby to pro vás bylo vlastně inspirující a nestihneme dneska všechno, takže chceme, abyste tady potkali vlastně jak naše konzultanty, tak jste se seznámili vlastně se zástupci různých organizací a k tomu pak bude mít ještě komentář kolega. Takže prosím, ano, je to tvoje. Ty jsi na nějaké cestě, koukám, někde na... No, já jsem teď chtěla někde na... zastavit a pán mě předběhl, takže já si zastavím hned kousíček vedle, ale jsem opravdu na parkovišti, takže už jenom zaparkuju. A moc se omlouvám, protože jsem se hodně těšila na tuto akci, že nemám takový klídeček a pohodičku právě na to, abych se vám plně věnovala. Proto jsem požádala o pomoc také Petra Polívku, aby spouštěl prezentaci. Nám teď skončila výběrová řízení, přesouvám se na další akci, nedá se nic dělat. Moc vás všechny zdravím. A ráda bych vám sdělila, co je nového a abyste věděli, kde ty novinky hledat, tak poprosím jenom Petra Polívku, aby spustil edu.cz, digitalizujeme. Většina z vás ty stránky velmi dobře zná. A jenom sdělím, že nedávno jsme natáčeli kulatý stůl, kde jsme znovu shrnuli finanční prostředky na digitální učební pomůcky a na prevenci digitální propasti právě z Národního plánu obnovy. A v tom navigačním kruhu tam vidíte, že máte možnost se podívat na ten kulatý stůl a zhlédnout ho celý. Kdyby byly nějaké nejasnosti, tak určitě mě dotazujte a rádi zodpovíme. Spíše se podívejme hned na úvod, na to digitalizujeme. V tom odstavci je rozpočet a ten je velmi důležitý, takže jestli můžu poprosit Petře, že bys nám ten graf ukázal, toho rozpočtu, hned v tom prvním odstavci nad tím navigačním kruhem je rozpočet NPO. Nad tím navigačním kruhem, výborně. A dole je graf, úžasný graf, který nám říká, co nám ještě chybí vyčerpat. A právě finanční prostředky, které jsme utratili teď, tak pro rok 2024 nám zbývají na prevenci digitální propasti a zbývá nám těch peněz o něco více, než jsme předpokládali. Bohužel tím, jak jsou nastavené cíle a platby z Evropské unie, nemůžeme ty peníze teď rozdat školám, protože tahle podpora končí na pomůcky, ale můžeme jenom na prevenci digitální propasti. Proto jsem připravila změnu účelu tak, abychom stále naplnili to, že půjčujeme základní digitální zařízení žákům, ale přidali jsme včetně software. Tam chceme reagovat na to, že školy budou moci si pořídit i to nejnovější, co teď třeba nemůžou zajistit finančně, a to je prevence digitální propasti, například s umělou inteligencí. A tyto finanční prostředky, které tady vidíte, asi je to 0,5 miliardy, podívej se prosím na ty peníze, nevidím je dobře, Petře, řekni nám, rok 24, kolik je tam v tom sloupečku? 0,78 miliardy. Výborně, to je včetně těch dalších finančních prostředků 200 milionů právě na to, abychom rozšířili tento účel o software. Takže my plně doufáme, že školy budou spokojené, že dostanou možnost si nakoupit také software, potom prahli už teď při prevenci digitální propasti, ale teprve nyní to bude oficiálně v podmínkách účelu a kritérií.
Dále chystáme rozvoj kompetencí učitelů. Zatím se rozvíjí v souvislosti s revizemi rámcových vzdělávacích programů. Tuto podporu poskytuje Národní pedagogický institut. Ale pro příští rok stále hledáme cesty a už snad tu finální máme, ale není ještě schválená. A tou cestou je, že budeme rozvíjet digitální kompetence učitelů všeobecně, nejenom v souvislosti s revizemi, ale celkově, aby každý učitel byl digitálně dostatečně vybaven a kompetentní. A na to je zaměřený projekt nebo výzva DigComp Edu. A na ní teď usilovně pracujeme, jak do škol dostaneme tu možnost, aby finanční prostředky ta škola mohla na to vzdělávání učitelů využít. Samozřejmě potřebujeme navázat na to, co už školy realizovaly v rámci webinářů, které poskytl Národní pedagogický institut. A právě tyto webináře potřebujeme, aby navázaly v Národním pedagogickém institutu a připravili obsah toho, jak ten kurz má vypadat. Nejenom, že Národní pedagogický institut, pokud se to povede, protože to bude výzva, záleží, kdo se přihlásí, může se přihlásit kdokoliv další. Ale předpokládáme, že zatím je nejvíce připravený Národní pedagogický institut a uvidíme, jak to dopadne, třeba někdo překvapí. A půjde o to, že bude připravený obsah toho vzdělávacího kurzu, ve výzvě bude povinnost odpilotovat na některých školách a proškolit učitele a pak zaškolit třeba lektory na krajských nebo různých dalších vzdělávacích institucích a vlastně tyto vzdělávací instituce by dostaly pak peníze na lektory. Obsah jako takový by byl už připravený. Na co se těším, že by se možná povedlo do té výzvy dát, a to nevím, jestli dokážeme splnit, třeba i e-learningový kurz. Takže to jsou naše plány. Jestli se povedou, to nevíme, ale víme, že finanční prostředky a ten balík peněz, které Evropská unie školám poskytuje, respektive prostřednictvím nás a Národního plánu obnovy, tak je jakoby v této dohledné době poslední informace, o které víme, že vůbec nějaké peníze přicházejí. O dalších nevíme. Takže já moc prosím všechny IT guru a Kimi, aby se k tomu takto stavěli a zkusili školám i vysvětlovat, jak využít prevenci digitální propasti třeba k tomu, že školy budou více využívat mobilní digitální zařízení pro krátkodobou zápůjčku a tedy bude místo, které nemusí být ten mobiliář jenom na jednom centrálním místě ve škole, ale i třeba ve třídách. My jsme viděli teď zajímavá inspirativní videa, respektive my jsme natočili videa podle inspirativních škol, které třeba na prvním stupni si každá ta třída, třídní učitelka dala do třídy vlastní mobiliář, který pravidelně žákům zapůjčuje. Dokonce už jsou smlouvy udělané dopředu, jsou tam očíslované ty notebooky, každý žák už má svůj notebook, který je znevýhodněný a zapůjčuje si ho. Tato videa budou přesně tady v této metodické podpoře. Zatím tam máme tři videa z pomůcek, máme tam ten kulatý stůl, ale chybí nám ještě zveřejnit, a mělo by to být teď v těchto dnech, zveřejnit dvě videa z prevenci digitální propasti. Jedno je na rok 2022, první čas, a druhé je na rok 2023. Budu se těšit, že se budete inspirovat a já zároveň se těším na to, že než to zveřejníme, že s vámi budu spolupracovat a zkusím předat nějaké první informace, abyste mi třeba dali připomínky, co si myslíte, že bychom ještě mohli do té prevence digitální propasti zařadit, abychom stále ještě plnili nastavené cíle, které jsme dali vůči EU. Prevence digitální propasti. Takže teď dám prostor spíše vám, co by vás zajímalo. A to mé, co jsem chtěla sdělit, jsem už sdělila. Skvělé, moc děkujeme. Já teda všem připomínám, že dotazy dneska prosím pokládejte do slajda, jsou odkazy v chatu a dostali jste i ve zvacím mailu. A je tady, Aničko, dotaz, jestli jsou vlastně a kdy budou podpořeny vyšší odborné školy obecně v rámci digitalizace, jestli je to někde v plánu. No, my je nemáme v té gesci, my máme pouze mateřské školy, základní školy, střední školy a konzervatoře. A toto nespadá do našich kompetencí podle školského zákona, kdy rozdělujeme my, naše oddělení podpory digitálního vzdělávání školám finanční prostředky. Což jsme řešili, jestli nějakou finanční rezervu nedat na ty školy přímo řízené organizace. To všechno ale je v takovém běhu, že je skoro neúplně vhodné toto školám slibovat, protože ty finanční prostředky tyto školy neobdržely přímo řízené organizace a měly by mít jiný obnos finančních prostředků, ale možná, že na ně také něco vyjde. Ale nevíme. Jo, teď se na všem usilovně pracuje.
Dobře, díky. Jinak bych chtěl připomenout, že ministerstvo školství je v rámci komunikace všech těchto pravidel velmi otevřené, takže když tady dneska nezdílíme ten výsledný slide v prezentacích MŠMT, tak e-mail digitalizujeme @mšmt.cz a myslím si, že to, že jste se Aničko, pardon, že oslovuji Aničko, my jsme zvyklí v týmu, takže snad to nevadí, ale že děkujeme za tu otevřenost a myslím, že tady teď je tady připojeno 78 lidí, takže do éteru i tady ta informace zazněla. Je tady ještě dotaz. My dnešní setkání máme věnované vzdálené správě zařízení. Tak vlastně jak to souvisí možný nákup vlastně buď jako nějakého softwaru, který umí na dálku vlastně spravovat jednotlivá zařízení, třeba tablety, nebo jakým způsobem, jestli to je třeba možné i teď platit, teď už asi většinou dotace na pokročilé digitální učení pomůcky, třeba mají školy vyčerpané, ale jak je to s tou digitální propastí, případně jestli jste na to odpovídali někde na ministerstvu. Případně pak IT guru poprosím, aby během dneška se nějak tomuhle věnovali. Já vám jenom řeknu, že nás svazuje legislativa, že těch veřejných škol, schválně použiju ten neformální výraz, my pomocí ad hoc normativu můžeme dát pouze na pomůcky žákům, ale ne na služby. A to nás svazuje pořád. Nikdy jsme služby nedovolili. Služby nebylo možné v Národním plánu obnovy pořizovat právě proto, že způsob, jakým ty peníze dáváme do škol, nás svazuje v těch zákonech. A protože jsme nemohli znevýhodnit nebo zvýhodnit jednu stranu, tak úplně stejným způsobem to mají i školy soukromé a církevní. Například v roce 2023 jsme sjednotili například jednotkovou cenu pro neinvestiční výdaj, protože v roce 2022 jsme to neudělali a školy vlastně soukromé si mohly nastavit vnitřní směrnici, protože tu možnost legislativní mají, která měla jinou hranici. Tak abychom to sjednotili, proto i v roce 2023 já možná ještě mají... tě teď zastavím, tomuhle rozumím, zpráva a možná tady teď, já tím zpráva myslím opravdu nějaký softwarový řešení, jo, to znamená nějaký software. Dneska tady třeba firmy budou ukazovat, že se dá koupit systém, přes který třeba vzdáleně si spravuju, instaluji něco jakoby ano. Na tabletech, jo, tak tohle tak dneska to naše je posluchače ono. Zajímá. Ano, a to je přesně ono. Protože ta účetní, která má svoje zákony, směrnice, které musí dodržet, tak ona ani tady toto, pokud to je cloudová platforma, tak ta vlastně pokud slouží ke vzdělávání a je takto i zaúčtovaná, tak ta účetní si s tím poradí. Ve chvíli, kdy tam ale dostane, že je to na správu tabletu, tak nikde, je to zase služba. Jakmile ta účetní to musí zaevidovat, zaúčtovat do majetku jako službu, je to problém. My tyhle peníze na služby nedáváme a nemůžeme z důvodu legislativních omezení, která jsou. Tohle musí řešit zřizovatel, ten musí dávat na služby. Moc děkuji za tenhle úvod. Já jsem ještě, mám takové malé fópa, zapomněl jsem se vám představit, že jsem představil vlastně prvního řečníka. Moje jméno je Petr Naské, působím v projektu NPO 3.1 Digi jako konzultant na spolupráci s partnery a dlouhou dobu mě můžete znát v kontextu Digi koalice, kde sdružujeme různé organizace, firmy v digitálním vzdělávání. V tuhle chvíli máme asi 230 organizací nějak na sebe napojených a jsem rád, že vlastně větší část dnešních jako prezentujících je vlastně našimi členy a vlastně máme dlouhodobě možnost a všechny firmy, které s námi chtějí v těchto věcech spolupracovat přes DigiKoalici, můžou vlastně prezentovat ta svoje řešení a jsem rád, že touhle dnešní akcí propojujeme vlastně ten svět DigiKoalice, firm a ostatních organizací s tou konkrétní misí projektu NPO 3.1 Digi, že ve spolupráci MŠMT a NPI v rámci tohoto projektu jsou vlastně zdroje v České republice do roku 2025 na plošnou podporu všech škol digitalizaci všech teda v uvozovkách, že třeba dneska jste slyšeli, že kolem vyšších odborných škol to neběží tak jako srnka, ale řešení se hledají. Tak já bych teď předal slovo kolegovi Tomášovi Řebíčkovi. Tomáš je manažer aktivit vzdělávání učitelů a přímé podpory v našem projektu NPO 3.1 Digi. Zároveň je vedoucí týmu IT guru a krajských IT metodiků. Takže Tomáš vám trošku představí vlastně ten důvod a tu naši motivaci, proč jsme dnešní setkání svolali a chtěl bych vlastně upozornit, že my to celé děláme v takovém pilotním režimu, takže jakékoliv zpětné vazby nám dneska pošlete, tak vlastně budeme podle toho, řekněme, plánovat a vymýšlet případné další opakování této podobné akce. Takže Tomáši, jak to je, jestli nám vysvětlíš ten kontext, proč jsme se vlastně tady mohli dneska sejít. Děkuju. Dobrý den, dámy a pánové, kolegové. Děkuji moc za pozvání. Tak, jak to tradičně bývá, ten, kdo mluví později, velmi často o svůj obsah přijde, což se stalo i tentokrát. Nicméně pokusím se vlastně reagovat a vysvětlit, proč jsme vlastně dneska tady. Protože tou
To, že děláme vlastně podporu ve spolupráci s Ministerstvem školství a Národního pedagogického institutu, asi všichni víte, ale tou cílovou skupinou vlastně dnešního setkání, to znamená vy účastníci, byste měli být lidé, kteří vlastně pomáháte s tou správou vlastně zařízení na konkrétních školách, to znamená koordinátoři ICT, metodice ICT, popřípadě správce vlastně sítí, kteří pomáháte ve školách. A jak asi všichni víme, tak ten nárůst vlastně těch koncových zařízení je skutečně enormní. A sám jsem taky člověk, který vlastně ve škole pracuje a správu řeší již několik let, a proto jsme vlastně stanovili jako tím prvním tématem právě správu koncových zařízení, jak v souvislosti vlastně s nákupem, nejenom v rámci digitální propasti přes Ministerstvo školství a dalších pomůcek, tak to považujeme i z terénu přes IT Guru za klíčové. A naším vlastně tím cílem toho dnešního setkání bylo provázat vlastně těch více světů, protože IT Guru jsou nezávislí konzultanti, to znamená, oni vám nebudou doporučovat žádné konkrétní řešení, a ICT koordinátoři jsou zase lidé, kteří vám pomohou vlastně s tou pedagogickou částí, jak ty zařízení vlastně didakticky využít. A proto jsme vlastně tuto akci založili, aby jsme dali prostor firmám, které vlastně jednotlivá řešení nabízí. A tak vlastně poměrně, doufám, zajímavě pro vás, jsme ukázali možnosti, které jednotlivé firmy mají, které můžete ve svých školách využít nebo je zde máte, ale zároveň jsme vám představili vlastně jak IT Guru, kteří vám mohou s danou věcí pomoct po technické stránce, tak ale krajské ICT metodiky, kteří vám mohou zase pomoct té části, řeknu pedagogické, chcete-li didaktické. A rád bych přesto ještě nezapomněl na třetího konzultanta, kterého máme, a to je konzultant ke školním vzdělávacích programů. Takže vím, že ze zákona na prvním stupni již na základních školách vyučujeme povinně, ale pokud z vás někdo je ve fázi, že byste potřebovali ještě se školním vzdělávacím programem pomoct, tak i tuto konzultaci nabízíme. A možná ještě bych rád jako akcentoval vlastně to setkání, vlastně opravdu se zakládá na principu otevřenosti. To znamená, my jsme tady proto, aby jsme pomáhali školám, aby jsme skutečně dávali návody a možnosti toho, jak efektivně koncová zařízení spravovat. Protože když jsem já ve své škole začínal s prvními 10 iPady nebo jakými jinými tablety, které vlastně ve školách máme, tak pochopitelně pro mě nebylo vůbec problematické je opravdu spravovat kus po kuse. Ale když jsme v aktuální stavě, že nám tady běhá více než 200 koncových zařízení, tak opravdu ta centrální správa je za mě nezbytná. Stejně tak, co se týče bezpečnosti, skutečně bezpečného nastavení, kterým se i škola sama kryje záda, ale zároveň vlastně poskytuje bezpečné prostředí pro své děti, která daná zařízení vlastně poskytuje. A to samé platí i v rámci dodržování vlastně licenčních podmínek, v rámci distribuce aplikací a podobně. Tak to je vlastně asi ten důvod, proč jsme se tady dneska sešli, a já moc děkuju za pozvání a těším se na to, že uvidím další zajímavé věci, které jednotlivé firmy nabízí, a i vy se snad dozvíte, co všechno vám, s čím vám můžeme pomoci. Takže za mě moc děkuju a vracím Petře zpátky slovo do studia. Jo, děkuji moc, díky. A já bych ještě doupřesnil a zdůraznil bych vlastně tu otevřenost, o které jsi mluvil, že ta otevřenost samozřejmě platí na obě strany. Prosím vás, opravdu to berte dneska jako neformální setkání, už se nám množí další dotazy v tom slajdu, takže díky za to. A zároveň, protože dneska a před touhle akcí jsme oslovovali různé teda firemní partnery a jiné organizace, tak opravdu dneska vlastně vystoupí sice 5 partnerů, 5 příběhů uslyšíte, ale pokud nás ze záznamu uvidí vlastně jiné organizace a jiné vlastně firmy a platformy, které se věnují třeba zrovna tomu dnešnímu tématu vzdálená správa koncových zařízení, tak nás prosím vás kontaktujte buď právě do DigiKoalice, anebo prostě přes jakéhokoliv konzultanta, kterého máme vlastně v rámci České republiky vždycky v tom daném kraji, vlastně jak toho krajského IT metodika, tak IT guru. A já bych právě dal další slovo našim kolegům IT guru. Jsou tady s náma další Petrové, aby v tom nebyl zase takový velký zmatek. Petr Polívka je koordinátor celé sítě IT Guru a jeho kolega Petr Sukeník, který působí v Moravskoslezském kraji, si s váma prostě pro vás společně připravil vlastně takový odborný vstup do toho dnešního tématu. Takže Petrové, je to vaše a těším se, co jste přinesli za data ze škol. Jak to vlastně máme ve školách se vzdálenou správou koncových zařízení z vašeho pohledu? Díky. Teď budeme asi čekat jeden na druhý, kdo začne. Já jenom pozdravím, vzhledem k tomu, že jsem koordinátor a Petr Sukeník je opravdu hodně v terénu, tak od něj budou ty informace
opravdu hodně čerstvý a já mu tady budu akorát dělat podporu, takže děkuju vám. Dobrý den, všechny zdravím. Jmenuji se Petr Sukeník, jsem IT guru v několika těch krajích a setkávám se ve školách s velkým rozsahem a rozdíly. To je to asi nejhorší, co dneska v tom školství je. Jsou školy, které jsou krásně vybavené, mají MDM zprávu, takzvanou hromadnou, všechno funguje bezvadně, učitelům se v rámci těch hodin dobře s tím pracuje, protože na začátku té hodiny nemusí čekat, než se jim zaktualizují jednotlivé koncové zařízení a rovnou můžou učit, což bývá nejčastější problém, který učitelé zmiňují. A je to ze dvou důvodů. Buď v tom, že nemají tu hromadnou zprávu, to je ten horší, a potom je druhý, že nemají dobrou infrastrukturu v té škole, což souvisí s tou hromadnou zprávou. Jedno bez druhého nebude fungovat. Já ještě tady v rámci těch vašich otázek rovnou zodpovím otázku na ty licence anebo koupě softwaru pro vzdálenou zprávu. Bohužel v rámci Národního plánu obnovy nelze financovat tyto věci z toho. Takže jakákoliv služba, licence, cokoliv, s čím nepracuje vyloženě žák, ale pracuje s tím buď učitel, nebo se to týká té infrastruktury, nelze v tuto chvíli financovat. Nevím, jestli pustíš teda, Petře, tu prezentaci, co jsi tam měl. Určitě poptávka ve školách po hromadné správě je velká. S tím souvisí samozřejmě náklady. Na začátku všechny školy řeší, že s tím jsou spojené náklady, které jsou vyšší, než jsou zvyklí doposud. Ale na druhou stranu, když to zavedou, tak potom už si tu správu do budoucna hodně zjednoduší a už jenom přidávají další zařízení, tak jak je dokupují nebo jak je potřeba, vyřazují. Už s tím dokážou dále nějakým způsobem pracovat. V rámci hromadné správy je největší výhoda v tom, že mají ucelený přehled o tom, jaká zařízení tam jsou, v jakých počtech, jak jsou aktualizace na tom jednotlivých zařízení a podobně. Největší asi problém tady s tím souvisí s tím zavedením v tom, že firmy, které dodávají do těch škol ty služby, tak pro ně z mnoha důvodů je výhodné nezavádět ani tu hromadnou správu, protože si vydělají více peněz tím, když to dělají na jednotlivých zařízeních, než když to dělají hromadně. To za A a za B. V spoustu těch firem to ani neumí. Jo? Tápou v tom sami. Pak je nejjednodušší, když ta škola si sama udělá výběrové řízení, nastaví si podmínky, kolik čeho mají, co chcou zavést, a hold někdy musí ty ajťáky taky změnit, když tam není nějaká součinnost. Určitě je to nejenom o tom, že máte nějaké notebooky, ať to jsou s platformou Windows, nebo jsou to na platformě Apple, nebo hodně rozšiřované a čím dál více používané Chromebooky, takže Chrome OS, případně Android u různých tabletů, telefonů a podobně. Určitě tady firmy, které budou následně vám povídat, tak vám řeknou, že každá ta platforma má nějaké výhody, nevýhody, pak už je na tom s námi v rámci konzultací to školy řeší, vydat se nějakým směrem a držet ho, jo? Nastavit si to na začátku a podle toho potom už postupovat dále, protože to, co je vhodné v jedné škole, není automaticky vhodné v jiné škole, takže opravdu je to hodně individuální podle těch potřeb těch samotných škol, počtu zařízení, co už třeba mají, co plánují nakupovat, jo, protože i s tím je dobré počítat. I v příštím roce školy budou podpořeny v rámci nákupu v digitální propasti, což jsou notebooky, telefony, tablety, takže do těch stavů těch škol přijdou další zařízení a i s tím se musí počítat. Výhodou zavedení té hromadné správy potom je, že všechny aktualizace, restrikce na jednotlivé aplikace a podobně se dělají z jednoho místa jedním, dvěma, třema člověkama, kteří jsou na to určení, a tím se to vlastně všechno zjednoduší. Nestává se opravdu tak, jak jsem zmiňoval, to, že začne hodina, děti si otevřou počítače, notebooky a podobně a najednou tam běží aktualizace a další věci. Takže jde o i
nejenom o tu, o ten komfort toho používání a díky tomu ušetří spoustu času na to samotné učení, ale na to, aby tam Pepičkovi či Aničce zprovozňovali nějakou aplikaci. S tím samozřejmě souvisí další velká část a to je bezpečnost, protože ta je čím dál důležitější. V rámci našich konzultací děláme i takzvané IT audity, které se týkají zejména bezpečnosti. Takže i s tímto vám můžeme pomoct a je určitě dobré s tím počítat, zejména třeba se standardem konektivity ve školách a podobně. Nevím, jestli teda ještě něco za mě, to tak jako v kostce. Jo, děkuji moc, Petře. Já myslím, že je na úvod úplně skvělé. Čekal jsem teda nějaká konkrétní čísla, já mám rád jako procentíčka a tak dál. Říkáš, že teda jako vzdálená zpráva jako je málo používaná, tak se k tomu pak vraťme během toho dnešního setkání, že třeba myslím si, že i firmy přijdou s nějakými čísly z jejich pohledu, jak vlastně na tom České republice, jak v České republice jsme. Tak, já jenom opravdu, ještě máte Petře, no povídej. Pro jenom krátce, abychom dodrželi harmonogram, tady jenom aktuálně máme vlastně zapojeno 763 škol, což vlastně byl naše návštěva vlastně ve školách, kde jsme jako IT guru konzultovali a auditů je aktuálně teďka vlastně provedených přibližně 40. Je to projekt nová a vytěžovaná služba a velmi, velmi často se tam právě ukazuje to, co říkal vlastně kolega Petr, že ta správa těch zařízení jako takových neexistuje. Jo? Opravdu je to všechno dělaný kus po kuse a jak upozorňoval Petr, vždycky to nemusí být jenom o té škole, že by o tom nevěděla nebo to nešlo, ale spousta i těch firm opravdu si to drží, takže že radši dělá kus po kuse, aby těch hodin na tom měli i víc. Takže jsem moc rád, že spousta posluchačů dneska zjistí, jaký jsou možnosti. Bezvá, díky moc. A teď teda pojďme k tomu našemu vlastně pilotnímu formátu. Budeme rádi, když nám pak k němu dáte i zpětnou vazbu jako takovému. My vás teď v 5 slotech seznámíme s příběhy a vlastně nabídkou konkrétních partnerů a firem, které se věnují vzdálené správě zařízení. A pravidla jsou taková, že vždycky mají maximálně kolegové 10 minut na ten svůj vstup, informace, sdělení pro vás a pak bude následovat krátká diskuze, prostor na 3-4 otázky a takhle vlastně tady teď strávíme u 5 slotů celkem cca 70 minut a pak bude závěrečná diskuze už vlastně míň řízená, tam už se dostane na všechny ostatní dotazy. Já bych jako první poprosil pana Kučeříka, Jana Kučeříka a paní Milenu Tunkerovou, kteří nám představí způsob, jak vzdáleně spravovat školní iPady a v rámci teda řešení, které se přímo jmenuje MDM pro školy. Takže je to vaše, prosím, a sdílejte si obrazovku, jak potřebujete, technicky pomůžem, díky. Tak já vám všem přeju dobrý den, já se jmenuji Honza Kučeřík a jsem za organizaci, která má na starosti vlastně vývoj a implementaci řešení vzdálené správy. U nás je to opravdu pouze a jen iPadu. Neumíme žádnou jinou platformu, neumíme Microsoftí, od toho jsou odborníci Microsoftu, neumíme Androidní, tam je zase někdo jiný, my děláme opravdu jen ty Apply, to znamená u nás jsou to hlavně iPady. Já bych ještě chtěl na úvod říci, že vlastně my nejsme úplně tak nová firma, my se hlavně, naše druhá část firmy se zabývá vlastně vzdělávacími aktivitami a to pouze a jen zaměřenými na oblast vlastně digitálních kompetencí vlastně ve výuce s iPady. To znamená, že snažíme se pomoci, jak s těmi iPady vlastně pracovat, jak s nimi učit. A my tím, že to děláme dnes, už je to 12 let, tak my jsme si prošli tady tím, že vlastně, když přišli naši lektoři do těch škol, tak jsme naráželi na to, přesně jak tady bylo zmiňováno vlastně kolegy, že vlastně ty iPady nebyly připravené do výuky. My jsme s tím měli obrovský problém, protože ti učitelé vlastně měli úžasnou techniku, ale
Oni s ním vlastně nemůžou učit, je mu úplně na nic. A ti, kteří to vlastně zkoušeli poprvé s tím iPadem nebo jakýmkoliv tabletem, tak je to odradilo o to víc, protože to zařízení do té výuky nebylo prostě připravené. My jsme na to reagovali tak, že jsme tady naimportovali spoustu různých zahraničních řešení, které jsme vlastně v rámci vzdálené správy tady začali realizovat. A tam jsme později začali narážet na problémy typu, je to v anglickém jazyce, platí se to kartou do zahraničí, nejde to zaúčtovat v českých školách, odvody DPH a tak dále. Takže to jsou takové ty klasické problémy. A zase tam ta naše výuka s těmi iPady zase ztroskotala. Takže jsme se domluvili ze společností Apple a jako jediná ryze česká společnost vlastně jsme s nimi vybudovali čistě jen pro školy, nemůžeme to nabízet firmám nebo soukromým subjektům, to znamená pro školy jsme vyvinuli ve spolupráci s Applem, ale hlavně s českými školami řešení vyloženě vzdálené správy vlastně pro iPady. To řešení existuje zhruba rok, není to tady dlouho, my jsme ani se moc nedostali nějakým, že bychom dělali nějaké reklamy a tak dále. Neustále se vyvíjí, takže v rychlosti za mě, já bych asi ještě k tomu doplnil, že vlastně my jsme opravdu se zaměřili na to, aby protože ty problémy v těch školách vidíme a vidíme i to s tou síťovou infrastrukturou. To znamená, máme techniku, máme už i to MDM, ale nefunguje nám síť. No, ale jenom, že potom nebude fungovat ani ta technika. To je ruku v ruce. Takže my těm školám se snažíme pomoci i s tímto. Je to tak, že vlastně my to naše řešení, když implementujeme v těch školách, tak ruku v ruce samozřejmě zjišťujeme, jestli mají tu a jak, v jakém stavu je ta síťová infrastruktura. Nejsme síťaři, takže my sami to neřešíme, ale umíme té škole aspoň poradit, hele, pokud vám to nefunguje v celé škole a buď máte nebo nemáte prostředky, obraťte se na odborníky, nicméně pojďme udělat aspoň jednu funkční učebnu, kde vám to prostě pojede. A to už třeba umíme a tu školu to ani nemusí nic stát, jenom je to někdy o nastavení a o nějakém správném access pointu, který aspoň tu jednu učebnu, kde to bude fungovat, funguje. Takže děláme i tuhle část, i tu edukační vlastně vzdělávací v rámci těchto věcí, aby to fungovalo. My vlastně ještě než se dostanu k té rychlé ukázce toho MDM řešení, máme tady, my jsme spustili před pár týdny facebookovou stránku, jmenuje se iPad ve výuce. Je to stránka, kde vlastně my a naši vlastně ambasadoři a učitelé, kteří využívají iPady, tak na tuto stránku přispívají vlastně informacemi o, ať už jsou to vzdělávacích aplikacích na iPady, anebo jsou to technické věci, kdy tam prostě řešíme, tady zrovna nám naskočil nějaký dotaz před 4 hodinami, k tomu jsem ještě jsem se nedostal, ať už to jsou technické věci, kdy škole třeba se zaseklo Apple ID, neví si s tím poradit, ne vždycky umí s tou Apple podporou to vyřešit, neví kam volat. Takže tam vlastně poskytujeme tyto nápady, návody, potom jsme otevřeli a otevíráme v každém kraji vzdělávací centrum na jedné z našich spřátelených škol, kde děláme bezplatné semináře. Nic to ty účastníky nestojí. Teď máme aktuálně 13.11., je to v Lipčanech, Hradce Králové, kdo má čas, může přijít. Vždy se věnujeme dvěma tématům. První téma je technická část, to znamená, co vám nefunguje v rámci techniky. A teď bavíme se techniky iPady, případně k tomu nějaké připojitelné součásti plus další věci. A ta druhá část je, ukážeme si nějakou easy, jednoduchou věc, co s iPadem můžete udělat, i když tomu moc nerozumíte, i když ty vaše digitální kompetence nejsou prostě na takové prostě úrovni. Na to jsou věnované vlastně tady tyto věci, protože na tu technickou část se málo kdy dostane. Ani naši lektoři se nedostanou, když jdou školit s iPady, nedostanou se na tu techniku. A ti lidé mnohdy potřebují hlavně tu techniku, aspoň její část, aby mohli vlastně učit. A to se vlastně moc často neděje. Jak říkám, je to zdarma, projděte si ten náš Facebook. Jsou tam, dáváme tam aplikace, které jsou zdarma aktuálně, to znamená byly placené, teď jsou zdarma, aby ta škola ušetřila. Odpovídáme na dotazy, řešíme, často se řeší, jak nakupovat placené aplikace. Je to pořád taková šedá zóna, kdy víme, nevíme, asi umíme, neumíme. Tady ukazujeme návody vlastně, jak to vypadá v tom reálu, když je škola plátce, když není plátce, jak to musí vlastně vypadat. Takže může kdokoliv přispívat, může se kdokoliv dotazovat. Teď v rychlosti přejdu na tu naši vzdálenou zprávu. My, když jsme ji vlastně realizovali, vše jsme koncipovali v češtině, v českém jazyce.
s českou podporou. To je klíčová věc. Škola potřebuje poradit, telefonuje, volá, máme tenhle problém, vzdálená zpráva. To znamená, tady vlastně ta škola vidí všechny potřebné informace, vytváří si vlastní složky, tady máme první, druhý stupeň a tak dále a může vlastně pracovat s těmi iPady v jednotlivých skupinách, může do nich instalovat aplikace, ale asi to nejklíčovější. Jsem paní učitelka, která má 3 roky do důchodu a spravuje. Nevím, co tady mám nastavit. My jsme všude udělali chytré tlačítka, doporučené. Zaklikne, uloží a to je to, co my víme, že v těch školách funguje. To znamená, nemusím tím vším procházet. A máme to takto všude. Máme to u webových filtrů, máme to tady, máme to všude. Navíc, my jsme v podstatě vytvořili v rámci umělé inteligence, jako je snad první v rámci MDM, jsme vytvořili české videonávody. To znamená, nevím si rady s danou funkcí, fajn, kliknu na videonávod přímo v té funkci, kterou chci použít. Nechodím nikde hledat nic. Aplikace umožňuje ve školních iPadech. A tady už je přesně videonávod vlastně, jak tu danou věc udělám. Třeba ve 20 iPadech najednou. Nebudu pouštět celé. Tohle je prošpikováno všemi funkcemi, aby ten učitel ICT správce si s tím uměl poradit. A já teď v rychlosti ještě předám tedy slovo paní Tunkerové, kterou jsem přizval. Je to paní ředitelka, která využívá naši vzdálenou správu a ona by vám spíš řekla, co řešila předtím, co řeší teď a v čem jí to pomohlo. Děkuji za slovo. Jenom v rychlosti, jsme základní škola Kroměříž 1. máje, máme málo dětí, jsme malinká škola, nicméně máme na škole 54 iPadů a vzdálenou správu těchto iPadů řešíme od prvopočátku, to znamená nějakých 5 let. Zkusili jsme si různé rozhraní a nakonec jsme přešli tady pro MDM, pro školy. Pro mě je to jednoduché. Je to intuitivní, mluvíte na mě česky, což je ta nejdůležitější věc, kdy já sice nemám problém s angličtinou, nicméně, když se v tom potřebuju rychle zorientovat, tak ta čeština je přece jenom pro mě pohodlnější. Česká podpora na telefonu, to znamená, něco vám nefunguje, něco vám nejede. Měli jsme příklad, kdy se nám ztratil iPad, zavolala jsem na podporu, protože se mi to nechtělo v té rychlosti a v tom stresu hledat a společně jsme nastavili blokaci toho iPadu, takže i tohle je pro mě super. A sami vidíte, že ta přehlednost tam prostě je, nejsou tam žádné složitosti. Dřív jsme mývali Mozaile, tam to pro mě bylo příliš mnoho těch věcí, příliš mnoho těch informací, tady je to opravdu velmi jednoduché. Za mě, jestli bych měla říct 3 věci, které jsou super, tak to jsou právě skupiny, ve kterých se pan Kučeřík pohybuje. Druhou věcí, jestli mě přeskočí pan Kučeřík do skupiny iPady ve škole. Skvělý. Tak druhou věcí, kterou já bych vyzdvihla, jsou poznámky. Vždycky na konci, nebo tady vidíte na konci řádku, máte takovou tuštičku, pomocí té tuštičky si rozbalíte jednotlivý iPad a můžete si ho nejen přejmenovat tak, jak potřebujete, můžete si tam zadat poznámky. Tady vidíte, že my máme ty iPady rozdělené podle barvy obalu, třeba vidíte černý, hranatý, modrý, růžový. Ale hlavně za mě přehledně, tam mám krásně hnedka na té hlavní stránce inventární číslo, to znamená při inventarizaci nemusím řešit, co je to za iPad, jaký je to iPad a kde ho najdu. Tyhle 3 věci bych vyzdvihla, plus teda ta česká podpora a čeština. Já myslím, že jsme splnili čas, který jsme měli. Úplně nádherně, přesně, já jsem vás nechtěl nikam hnát, jo, ale jenom jsem, znáte to, vždycky na začátku se nabere skluz a vy tu zůstanete až do konce? Ano, budeme až do konce. Bezva, takže jenom jsem chtěl říct, psal jsem to i teď do chatu, že teď pojďme diskutovat a když na nějaké dotazy nezbyde čas teď, tak můžeme na konci. Určitě, rádi. Tak, moc díky. Mě teď mrzí, že nevíme, nebo možná to je výhoda, že nevíme, v jakém složení tady máme posluchače, co mají zrovna za technologii, protože dotazy se objevily na Microsoftí technologii, tak ty teda s dovolením zodpovíme až ve slotu s Microsoftem. Já jenom pardon doplním, a my máme Microsoft velmi rádi a my říkáme školám, pokud máte Microsoft, určitě využívejte jejich zařízení, i včetně třeba zprávy kombinace Microsoft, Apple, určitě i naopak jako doporučujeme je to jako... Jasně, ne, jasně, teď jsem jenom chtěl říct, že ne na všechny dotazy se teď hodí do tohohle slotu, jo, protože samozřejmě, a to v něm to musí pomoct naši kolegové IT guru, kdybych pak to hůř zařadil. Tak zatím žádný dotaz se na iPady jakoby neobjevil, tak já toho využiju. Zeptám se, paní Tunkerová, vím o vás, že
Zároveň se hodně věnujete vzdělávání dětí se specifickými potřebami. Vlastně tady u nás v MPI v našem projektu spolupracujete vlastně na podpoře pro 16-kové školy zřízené podle paragrafu 16. Jak teda vnímáte třeba tu přínosnost takhle vzdálené zprávy, iPady, jak často třeba jako přijdete teda, jestli tomu dobře rozumím, objevíte novou aplikaci, která se hodí prostě pro ty vaše děti a vlastně jedním kliknutím je distribuujete. Jestli tam ještě není něco, co byste jako nasvítila, že vlastně je pro vás jako část toho příběhu, která vám pomáhá, jo, při vzdělávání zrovna těchto dětí. Jo, jakoby. Jo, tak u těchto dětí. My samozřejmě máme mnoho těch zařízení různých, nemáme jenom iPady, máme i pevné počítače, máme i androidní zařízení, protože my potřebujeme, aby se ty děti seznámily úplně se vším. Nicméně iPady jsou pro nás a pro děti velmi intuitivní a v podstatě jsou nerozbitné, blbu vzdorné, já tomu říkám. A co se týče té vzdálené zprávy, tak je to opravdu velká úleva, protože tak, jak říkáte, já objevím aplikaci, rozhodnu se, pro který ten ročník, pro kterou tu třídu bych ji mohla používat. A v podstatě na jedno kliknutí ji přidělím buď to prvnímu stupni nebo druhému stupni, nebo případně ji přidělím jenom učitelům, když nechci ji přidělit jenom učitelům nebo třeba jenom prvnímu nebo druhému stupni, tak si takhle zřídím skupinu, tak jak tady vidíte tu skupinku Marbotik a přidělím ji jenom těm iPadům, u kterých právě chci, nebo těm dětem, u kterých právě chci, aby s ní pracovali. Já jsem říkala, že my těch iPadů máme 54, my máme jenom 40 dětí, to znamená, my všechny, u všech dětí máme to zařízení one-to-one, to znamená, každé dítě má svůj vlastní iPad, i to je velká výhoda, takže opravdu ty děti můžou, nebo já můžu těm dětem přiřadit přesně ty aplikace, které potřebuju, aby v tom iPadu měli. A nemusím ten iPad držet fyzicky v ruce, což pro mě je ta největší výhoda. Nemusím běhat po škole a zjišťovat, kde zrovna ten iPad je. Prostě udělám to od sebe z kanceláře. Dobře, děkuju moc. Dotazy nejsou, tak já doufám, že se ještě nějaké objeví. A teď bych teda dal prostor druhému vstupu. Děkujeme. A přivítal bych tady pana Tomáše Pácala z firmy CBox Workspace, který nám představí své řešení pro centralizovanou správu stolních počítačů a notebooků. Takže pane Pácale, je to vaše. Dobrý den. Takže díky za uvedení. Já teda jenom zopakuju, moje jméno Tomáš Pácal, zastupuji společnost Whisper, která má řešení CBox Workspace, které naopak zase neumí Apple, ale poradí si se všemi počítači, který mají architekturu procesoru x86. Takže já spustím prezentaci a ve stručnosti představím to naše řešení tak, jak funguje po té teoretické stránce. Doufám, že budu mít čas se dostat i k tomu krátké ukázce toho ty admin konzole, tak jak to funguje. Tak, řešení CBox Workspace z toho pohledu technického, my ho nazýváme hybridním virtuálním desktopem a řekneme si proč tomu tak je v následujících slidech. A samozřejmě je to řešení určené k centralizované správě počítačů nejen ve školách, ale prakticky kdekoliv, jako většina těch zařízení, které vlastně vycházejí na tu centralizovanou správu počítačů. Centralizovaná správa stolních počítačů a notebooků z toho našeho pohledu, já tomu dám krátký intro ve smyslu toho, že samozřejmě rostoucí objem digitalizace, nároky na bezpečnost ve školském prostředí, nároky na to, jakým způsobem si poradit s věcma, které souvisejí s tím, že ty žáci samozřejmě nejsou nebo jsou kreativní, chtějí ty počítače nějakým způsobem se do nich dostat a tak dále. To znamená, nějakým způsobem s nimi i pracují jinak. Tak těch nástrojů je určitě velká spousta. Od těch nástrojů, které tady uslyšíme, nějakého agentového typu, kdy jako dostaneme do toho počítače nějakého agenta, který... Tohle je jeden typ těch nástrojů, o kterým tady ještě asi dneska určitě uslyšíme. My se snažíme, nebo z našeho pohledu si myslíme, že pro správu těch počítačů je virtuální desktop jako takový něco ideálního, protože administrátorům nebo správcům poskytuje 100% kontrola tím počítačem, zejména v tom výukovém prostředí nebo školním prostředí, kdy potřebujete věci, které souvisejí s předchozíma uživatelema, nějakým způsobem ty počítače, upravit i třeba ty výukové programy a tak dále. To znamená, zaměřili jsme se na tenhle ten typ zprávy a la virtuální počítač, kdy vlastně
administrátor má 100% kontrolu nad tím počítačem. Nicméně ta virtualizace desktopu, tak jak ji znáte, ať už je serverová nebo cloudová a tak dále, má jednu věc, která to řešení neúplně upřednostňuje, respektive jsou to ty náklady s tím spojení, to znamená nakoupit serverovou infrastrukturu, pronajmout si někde v cloudu nějaký počítače nový a tak dále. To znamená, my jsme se nad tím zamysleli, přišlo nám líto, že v té standardní virtualizaci ten výpočetní výkon těch lokálních počítačů vlastně není využitej, stanou se z nich jenom nějaký prohlížeči toho obrazu, co se děje na těch serverech. A proto jsme vymysleli řešení, které spojuje výhody centralizované administrace, jako je ve VDI-ku, to znamená, vidíme to, že nebo dokážeme ten počítač kontrolovat ještě před operačním systémem a před Windows, ale zároveň využijeme výpočetní výkon toho standardního počítače, který v těch školách je nebo v těch firmách, případně i notebooků. To řešení v letošním roce získalo IT produkt od Computer Worldu a já na dalším slajdu jenom v rychlosti ukážu ten zásadní rozdíl mezi standardním VDI infrastrukturou, to znamená infrastrukturu virtuálního desktopu a tím naším řešením. Tohle je to, o čem jsem mluvil, to znamená masivní serverová infrastruktura, ať už cloudová nebo serverová, naklikaný nějaký virtuální počítače, který máte ve školách nebo ve firmách, to je jedno, stanou se z nich něco jako prohlížeče. Zobrazuje se jim ten výpočetní výkon z toho virtuálního počítače. Stejně se o ty počítače pak musíte starat a tohle je něco, do čeho musíte nějakým způsobem zainvestovat. V rámci toho našeho řešení my dokážeme díky tomu našemu softwaru, kterýmu říkáme Cbox OS, virtualizovat ty počítače jako takový, udělat z nich lokální hypervisor. Tím pádem odpadá ta masivní serverová infrastruktura, administrátor dostane tu kontrolu nad tím počítačem ještě před tím operačním systémem. To znamená, dokáže určit, jaký operační systém tam dát, jaký výukový prostředí tam připravit a tak dále. To znamená, tohle je ten základní technický princip toho našeho řešení a důvod, proč to nazýváme hybridním virtuálním desktopem, protože virtualizujeme ty počítače, dostane ten administrátor tu kontrolu nad tím počítačem ještě před tím operačním systémem, jak už jsem zmínil, ale zároveň využije ten výpočetní výkon těch počítačů stolních nebo notebooků bez toho, aniž by potřeboval tu masivní serverovou infrastrukturu. Výhody Cboxu z pohledu IT a obecně centralizovaná správa víceméně v těchto těch souvislostech jsou ty výhody víceméně společný. To znamená zjednodušení aktualizace, peče, instalace těch operačních systémů a tak dále. Z našeho pohledu navíc bez masivní serverové infrastruktury. Pro školy, které mají Active Directory, možnost integrace s Active Directory pro správu ať už počítačů nebo těch uživatelů. Pro školy, které nemají Active Directory, jsou tam přednastavené autentifikátory od Google, Google account, Microsoftí účty. To znamená, to je něco, co určitě jako nese taky nějakou svoji výhodu. Umožňuje migraci na Windows 11 i na nekompatibilní hardware, protože ten náš software se vlastně instaluje nad BIOS, to znamená do počítače ještě před nějakým jiným softwarem, tak dokáže ty počítače přizpůsobit tak, že není potřeba, aby při migraci na V11 se kupoval nový hardware. To znamená, znáte to asi všichni, Windows 11, objeví se hláška, hardware není kompatibilní, dřív nebo později stejně V10 nebudou, takže úspora toho prodloužení toho životního cyklu těch počítačů i ve školách právě z toho pohledu, že nemusí pořizovat nový hardware. Řešení má i integrovanou VPNku, přeskočilo mi to na nějaký předchozí slide, omlouvám se. To znamená, ve škole tahle funkcionalita asi nenajde příliš využití, ale dá se taky, pokud někdo chce přistupovat bezpečně z prostředí domova nebo v rámci nějakých home officeů do toho školního prostředí, řešení má integrovanou VPNku a SD-WANku, to znamená, administrátor má ten počítač pod stejnou kontrolou, jako by seděl u něj v lance. Samozřejmě v rámci centralizované správy pomoc uživateli jako nástroje k tomu, aby ten uživatel nepotřeboval nástroje, jako je třeba TeamViewer a tak dále. Další zásadní věc, knihovna archiv těch operačních systémů. Administrátor si dokáže vytvořit nějaký vzory těch operačních systémů, který používá ve škole. Můžou být rozmanitý, můžou být postavený pro různé potřeby a dokáže vzdáleně vlastně nasazovat podle toho, jak potřebuje v rámci výuky. Spíš taková specialita, tak jak jsem zmiňoval, že řešení funguje na všech zařízeních, které mají procesor x86. Původní verze, než si Apple udělal vlastní procesory, tak fungovaly s procesory Intel, to znamená i na těchto zařízeních ten náš Cbox Workspace funguje.
Z pohledu úspory nákladů, efektivnější využití stávajících počítačů, prodloužení životního cyklu, souvisí to s tou migrací na těch V11, souvisí to i s tím, že samozřejmě ta údržba těch počítačů a ta jejich vybavenost prostě nějakým způsobem je lépe využitelná. Umožňuje více pracovních prostředí Windows nebo Linux na jednom počítači. Zase nebudeme mít asi čas se na to kouknout v rámci té konzole, ale lze ten počítač nastavit tak, že opravdu tam je možný mít dvě diametrální rozdílné prostředí. Jednu výukovou hodinu učím Windowsy nebo Office 365, další hodinu mám programátory. V současné době předpokládám, že budete mít ve školách dvě učebny. Takhle víceméně jenom si ten žák, který přijde, vybere, že chce dělat na Linuxu, nebo si klikne, že chce dělat ve Windowsovském prostředí. A v danou chvíli může běžet vždycky právě jenom jeden ten operační systém, aby došlo k nějakému plnohodnotnému využití toho počítače a nedělili se nějakým způsobem výpočetní výkon toho počítače. A aplikační módy... Máte asi poslední minutku, poprosím vás, máte poslední minutku jenom. Ano, takže když máme poslední minutku, já asi zmíním jenom AppMod, to znamená, v případě, že škola nepoužívá operační systémy, ale nebo aplikace, obejde se bez Windowsu a může to zase taky pomoct něčemu, čemu z toho pohledu té centralizované zprávy. Takže tohle by bylo asi všechno z těch centra, co jsem měl, ale aby jsme drželi Ukažte nám z rychlíku, co tam máte. Jako z rychlíku, co tam mám v rámci admin konzole, dobrá. Kontakt na sebe, samozřejmě je důležitý na vás. Děkuji. Jo. Naklikám si tady jenom tu základní ukázku toho, jakým způsobem jako administrátor samozřejmě mám to rozdělený nějakým způsobem do nějakých učeben. Dokážu jim tam definovat nějaký prostředí, který potřebuju. To prostředí pro ty jednotlivé učebny vybírám právě z nějaké knihovny, kterou mám k dispozici. To znamená, tady mám nějakou knihovnu aktivit, kterou si udělám, vytvořím, mám nějakou knihovnu těch aplikací, které dokážu přiřazovat, ať už potom jednotlivým těm učebnám a následně všem počítačům, který pod to patří, nebo jednotlivým uživatelům. Jo, to znamená, tohle to jsou v rychlosti ty základní ukázky. Z pohledu ty zprávy těch počítačů, samozřejmě, dokážu se kouknout, jaký má ten počítač výkon, jakým způsobem je vytížený, kde případně leží, jakou měl historii využití. Pokud chci, dokážu se i kouknout na to, jak ty uživatelé tam víceméně pracují z toho pohledu nějakých statistik využití myši a klávesnice. Jo. Vzdálený přístup, já jsem si tady něco nastavil, jasný, tohle je klasický okno do Windows, to asi nemusím. Tohle, jen co se to aktualizuje, je to vzdálený přístup na jeden z těch počítačů. Ukáže to multifunkční prostředí, kdy dokážu mít víc těch výukových plánů a uživatel si vybere, nebo ten žák si vybere, co si má pustit. Tohle to je ukázka jednoduchá, vzdálená toho, jak vypadá třeba to prostředí, pokud chci fungovat jenom třeba v tom aplikačním módu. To znamená, nepracuji pod Windowsama s těma aplikacema, ale pracuji jenom v čistě aplikačním prostředí, kdy vlastně nepotřebuju ty Windowsy k tomu. Jo, zase to může být nějaké zjednodušení těch věcí a tak dále. To znamená... Já vás teď poprosím o ten kontakt, o promítnutí toho kontaktu. Ano. A rovnou vám tady budu tlumočit jeden dotaz, protože ano. Samozřejmě je všem jasný, že my jsme dneska otevřeli jako různé pohledy na to naše téma a rozhodně to je vždycky na víc času než na 10 minut, jo? Ale pravidla jsme dneska řekli a jenom jsem chtěl říct, my jsme všem vlastně dnešním vystupujícím nabízeli, jestli vlastně organizujete pro tady naše IT koordinátory, IT správce, nějaké webináře. Rádi bychom, pokud to bude zdarma a vlastně bude to přístupné, tak samozřejmě budeme rádi i tady v rámci těch informací, které předáváme do sítě škol, vlastně o tomhle informovat a vždycky budeme i rádi, že vlastně tam přizvete třeba ty naše IT guru nebo Kimi, protože si myslím, že pak tou diskuzí na nějakém třeba hodinovém webináři s tímhle vaším řešením, to platí pro všechny dnešní vystupující, je možné se dopátrat k nějaký jako lepší zpětné vazbě. Tak ještě tady je dotaz na cenu, tady konkrétně kolik by stál orientačně CBOX Workspace pro 40 Windows školních notebooků, jestli se počítá od nějakého počtu. Zmíním tu cenu, ale s tou cenou ty věci se mají následovně.
cenu, kterou řeknu, a my máme pro školní sektor udělanou na 11 euro za počítač, jo, to znamená a měsíc. Ta cena je základní a představuje jako plnohodnotný přístup, to znamená neomezený množství těch administrátorů, neomezený množství aplikací, neomezený množství těch typů toho výukového prostředí. My většinou s těma školama diskutujeme, jestli tohle všechno potřebujou a postupně ta cena jako klesá. Jo? Ale v principu ta cenová tvorba nebo ta cenová politika je stanovená per zařízení a per měsíc. Jo? Takže tohle je jenom nějaký základ, ale většinou prostě se k té ceně dostaneme jako ještě někam mnohem jako jinam. Jo, ale... Dobře. Zůstanete s námi až do konce, můžeme pak pokračovat závěrečné diskuzi. Moc děkuju. Poprosím vás, zrušte si sdílení obrazovky. Ano. Já bych teď pozval dalšího prezentujícího, tím je Pavel Hodál. A Pavel vám představí řešení Google Workspace pro školy vlastně v rámci teda možnosti právě vzdálené správy zařízení. Pavle, je to tvoje, prosím. Jo, ahoj Petře, zdravím všechny do studia. A já jsem tady pro vás připravil takové základní informace, které nabízí firma Google. Já sám jsem Google certifikovaný trenér. A mám tady 10 minut na to, abych vám řekl něco o obrovském ekosystému a obrovské škále těch služeb, takže samozřejmě nemůžeme jít do detailů. Ale co všechno teda, prosím vás, máme k dispozici? Spousta škol má zařízenou licenci Google Workspace pro vzdělávání. Na tuto licenci mají nárok všechny školy, které jsou v našem rejstříku škol, bez omezení, jestli je to škola soukromá, nebo státní, nebo církevní a podobně. A tady promítám základní edice Google Workspace pro vzdělávání. Většina škol má tu verzi Fundamentals, která je naprosto a kompletně zdarma a to její zřízení trvá někdy den, někdy týden, prostě záleží, jak to zrovna vyjde. Pak tady máme nějaké Google Workspace for Education Standard, kde jsou navíc nějaké analytické nástroje, bezpečnostní nástroje a podobně, ale příliš se to netýká toho, co potřebují učitelé a správci. K tomu slouží potom ty dvě poslední licence, to je Teaching and Learning Upgrade a Google Workspace for Education Plus. A tady právě jsou některé funkce, které rozšiřují třeba Google učebnu nebo konkrétně tu správu zařízení. Ale obecně teda můžu říct, že vy všichni, kteří máte Google ve verzi Fundamentals, to znamená tu první, tu zadarmo, není to špatně, prosím vás, 99% těch funkcí pro správu zařízení vám bude fungovat. A já jsem si tady připravil nějaké takové nejčastější otázky. První, na co se mě vždycky ty školy ptají, jestli tuhle funkci musí objednávat zvlášť. Prosím vás, nemusí. Ve chvíli, kdy škola má jakoukoliv z těch verzí, z těch edicí Workspace pro vzdělávání, tak automaticky součástí celého toho balíku je správa koncových zařízení. Takže nemusíte nic dokupovat, prostě objednávat, řešit, jednoduše si to zakliknete v administraci a máte to aktivní. Většinou to udělá nějaký správce nebo někdo, kdo vám ten účet zřídil. Je to jedna z prvních věcí, které třeba dělám, když dostávám novou školu, tak se ptám, jestli potřebuji spravovat prohlížeče nebo Chromebooky, nebo nějaká zařízení s Androidem a podobně a tu zprávu tam zapínám. Dalším takovým běžným dotazem je, kolik se za to platí. A tady je potřeba si vysvětlit, co všechno chceme spravovat a jak to celé funguje. Pokud bychom chtěli spravovat a nastavovat prohlížeče, to vůbec neřešme, to je prosím vás součástí té základní služby a je to samozřejmě za 0 korun. Pokud chceme spravovat nějaký Chromebook nebo nějaké jiné zařízení s Chrome OS, tak máme tady dvě možnosti. Pokud jsme koupili zařízení, které má licenci Chrome Education Upgrade už v té ceně, tak samozřejmě tu licenci kupovat nemusíme. Jsou to většinou Chromebooky, které mají přídomek Edu a
Neseženete je v nějakém běžném e-shopu. Tady je potřeba se obrátit na nějakého partnera, který skutečně má vztah ke vzdělávání a ví, jaké zařízení je do té školy vhodné. Pokud jste ale takovéhle zařízení nekoupili, koupili jste nějaký běžný Chromebook od kohokoliv, tak je samozřejmě možné dokoupit samostatnou licenci pro vzdálenou správu Chrome Education Upgrade. Ta licence podle kurzu měny se pohybuje něco plus minus kolem 1000 korun a potom tyhle zařízení můžete vzdáleně spravovat. No a s tou cenou a s tou licencí souvisí i tady tenhle dotaz, jestli je potřeba tuto licenci pravidelně obnovovat. Není. Jo, ta licence pro školy je v jiném režimu než business licence a školy licenci Chrome Education Upgrade mají na celou dobu životnosti toho zařízení a nemusí každý rok prostě znova platit, znova obnovovat. A pokud se tady bavíme o tom, že třeba v dnešní době Chromebooky mají dobu podpory 10 let, tak i ta licence samozřejmě 10 a více let vám vydrží. No, takže nejsou tam žádné další poplatky. Pokud jste koupili Chromebook Edu, už to neřešíte, máte to v ceně, asi nejjednodušší varianta. Pokud jste koupili jiné zařízení, dokoupíte si licenci podle počtu a máte ji na doživotí. Tak, jak je to, já jsem mluvil o Chromebookcích, ale jak je to třeba s prohlížečem Chrome anebo se zařízeními Android? V rámci Google Workspace můžete spravovat Chrome zařízení napříč všemi platformami. To znamená, že můžete vynucovat politiky prohlížeče Chrome na Chromebooku, ale také na Windows stanicích, na Linuxu, na jakýchkoliv dalších dotykových zařízení, třeba na iOS a jinde. Prostě kamkoliv, kde ten váš uživatel se bude schopný přihlásit školním profilem Chromu. A můžete také spravovat zařízení Android. I tohle je prosím zdarma v rámci Google Workspace. Jenom tady záleží trošku na tom, jakou verzi Google Workspace pro vzdělávání máte, protože v některých to můžete cílit přímo na organizační jednotky, u některých to nejde, tady nemůžu zabíhat příliš do podrobností, ale v zásadě teda můžu říct, ano, můžete spravovat zařízení Android. Já bych moc rád vypíchl tady tuhle funkci, a to je Zero Touch Enrollment, právě pro zařízení Chrome OS, kdy nastavujete zařízení ještě předtím, než k vám vůbec do školy dorazí. Součástí té vzdálené zprávy je totiž možnost vygenerovat token, který předáte vašemu partnerovi, od kterého ty zařízení kupujete, a on vám je přidá do vaší konzole a ta zařízení teprve někde kamionem prostě jedou po Evropě, jedou k vám a vy už je v systému vidíte a nastavujete. Takže tímhle způsobem, když jsme třeba u nás ve škole teď nedávno objednávali 30 Chromebooků, tak to prvotní zprovoznění mi trvalo, když budu počítat minutu na jeden Chromebook na připojení na Wi-Fi, tak do půl hodiny bylo vymalováno. A zařízení jsem tam viděl, byla nastavená, konfigurovaná přímo pro žáky. Takže Zero Touch Enrollment a speciální tokeny. A jak jsem teda říkal, že koncově můžete z Workspace spravovat Android, iOS, Windows, Chrome OS, Mac OS, Linux, ale tady, než budeme všichni jásat a volat hurá, tak opravdu bych chtěl vypíchnout to, že skutečně záleží na tom, jakou verzi Workspace máte, protože součástí té zprávy je vynucení i firemního profilu na tom zařízení. A to ne úplně všem může vyhovovat, takže tady bych asi potom doporučil nějakou podrobnější konzultaci. Máš, Pavle, poslední minutku, jestli ano. Tam máš nějak... Tak můžeme spravovat Chrome, to už jsem říkal, můžeme nastavovat zásady uživatele, typicky
tedy pro jednotlivé organizační jednotky, pro žáky, pro učitele, třeba omezení přihlášení nebo nastavení jazyka, anonymní režim. Můžeme instalovat, prosím vás, nějaké aplikace a podobně. Můžeme nastavovat celá zařízení a v rámci těch zařízení třeba vynutit firemní profil, instalovat aplikace, máme zde nějaký spravovaný obchod Play, kde vy jako admini určujete, kterou aplikaci ten žák může použít. A takovým typickým scénářem je třeba omezení přihlášení, kdo se do toho zařízení může a nemůže přihlásit. To je velmi taková požadovaná funkce. Mám tady třeba nějaký PowerWash na dálku, omezení přístupu, jo, správu napájení a zhruba 200 dalších nastavení těch zařízení. Já tady nemůžu jít do detailu, ale pokud se týká zařízení, tak třeba délku té relace, instalování aplikací, jo, automaticky spuštěná aplikace, velmi pěkná věc a to je právě něco, co bych taky ještě na závěr vypíchl a to jsou spravované relace hosta. Představte si zařízení jako nějaký terminál na chodbě, v knihovně, něco, co běží neustále v režimu 24 hodin. A nebo, jak já mám tady pro malé žáky, spravovanou relaci, kdy to dítě pouze otevře víko a to zařízení je přednastavené bez přihlášení s konkrétní aplikací, která se pustí jako první. To je vlastně něco, co potřebujete hlavně pro ty malé žáky. No a pokud byste to zařízení potřebovali vymazat, resetovat, tak kompletně vymazat učebnu mi teď v září trvalo 38 sekund, protože přes konzoli jsem vybral všechny žákovské Chromebooky, dal jsem vymazat uživatelské profily, no a bylo vymalováno. Už jenom na závěr samozřejmě správa tiskáren a vynucená správa sítí, takže já určuju, do které sítě se ten Chromebook může anebo nemůže připojit. Což je třeba ideální ve chvíli, kdy chcete, aby to zařízení bylo připojitelné pouze ve škole a v nějakém skutečně zabezpečeném, nastaveném prostředí, které vy jako admin chcete. Tak Petře, máme nějaké dotazy? Díky moc za tvůj vstup, Pavle. Zatím jsem tady žádné dotazy neviděl, ještě se teď rychle kouknu. A jo, je tady, teď tady jeden přibyl. Co si máme představit pro vynucení politik Chrome třeba na Windows? Co může například nastavit či omezit pro daný počítač? Dobře, tak to se týká prohlížeče. A ve chvíli, kdy se mi žák přihlásí do profilu Chromu, tak nastaví se mu lišta záložek, výchozí domovská stránka, já jim tam třeba můžu vynutit i nějaké pozadí, nějaký motiv, můžu jim třeba zakázat anonymní režim, můžu jim zakázat přidání jiných než školních Google účtů do toho profilu. A tohle jsme využili třeba i během pandemie, kdy já jsem takhle na dálku všem těm žákům, kteří seděli doma, tak nastavoval profil prohlížeče vázaný na školní účty a tímhle jsme třeba i prvňáčky, druháčky byli schopni připojit na dálku k distanční výuce. Dobře, díky moc. Další dotaz tady není. Já bych se ještě doptal, že ty tady vlastně uzavíráš ten snímek odkazem na tvůj osobní web, jsi zároveň učitel, vše uměl, organizátor různých konferencí, takže moc díky, že to takhle i z nadhledu s nám ukázal, ale možná úplně přízemně, když teda někdo pak bude chtít vlastně sehnat ta řešení, buď třeba tu licenci na to rozšíření education, tak na koho se má obrátit, nebo jak vlastně tohle je, jako každý prodejce, kdo prodává Chrome zařízení, zároveň má nabízí i tyhle edu věci, nebo jak to jako je? Ne. Je tady několik firm, které se specializují na ten edu sektor a ti vám prodají ty edu verze Chromebooků. Zároveň je tady několik certifikovaných prodejců. Já potom tady do chatu hodím ještě nějaké odkazy a můžete se obránit na ně. A pokud by šlo o nějakou práci, o nastavení toho workspace, tak jsou zde třeba certifikovaní Google trenéři, já jsem jeden z nich, můžete se na ně obrátit a tu práci si objednat na klíč. Možná jenom úplně poslední informace, abyste se toho nebáli, běžné nastazení tady takovýchhle spravovaných zařízení mi trvá 2 hodiny.
Není to nic velkého, složitého. Za 2 hodiny to nastavíme a zaučíme nějakého správce, tak aby to v základu mohl používat. Děkuji moc, Pavle. Rovnou na tebe dneska prozradím, že ty budeš utíkat na velkou akci, kterou dneska spolu organizuješ, nebo možná i sám organizuješ, teď vždycky zapomenu. A zeptám se, AI DigiDay, můžou se lidi ještě tam připojit? Nebo určitě, je to otevřené a máme 2150 přihlášených učitelů, což je úžasné, že je o to téma zájem, takže všechny zvu. Pokud byste chtěli, dám do chatu odkaz a v 5 hodin začínáme vysílat 4-hodinový stream na téma umělá inteligence ve výuce. Určitě dej do chatu, určitě dej a moc díky, že jsi udělal čas takhle napnutým dní a to ani nekomentuju, že jsi dneska určitě učil a řešil nějaké věci ve škole, takže. Tak jo, Petře, ahoj. Díky Pavle, hezký den. A já bych teď poprosil, z Google zařízení se dostaneme do sféry firmy Microsoft. Přichází pan Jiří Chytil, který nám ukáže řešení Intune for Education a společně se školami, které tady budou reprezentovat pan Miroslav Dvořák a paní Kuželová. Zároveň už tam jsou dotazy na vaši platformu, takže rovnou, jestli to včleníte do toho vašeho vstupu. Byl tady jeden dotaz, že řeší škola hromadnou zprávu přes Intune právě a řeší instalaci Microsoft Visual Studio Code, Microsoft Visual Studio Community a ručně jim to jde a hromadně ne. Tak možná, když to tam nějak zapracujete, Jirko, bude to fajn a prostor je váš. Neboj, čas máte, jaký jsme slíbili. Máme tady dost rezervy. Díky moc, je to vaše. Krásný dobrý den i ode mne. Já se teda zdravím vás všechny z Ostravy. Já jsem byl na jedné tady konferenci, takže všichni se pohybujeme po různých místech České republiky, Slovenska. A ten dnešní vlastně vstup já mám připravený společně s Jirkem Dvořákem, kterému pak předám slovo a omlouvám se, budu se muset potom odpojit. Ale každopádně Mirek určitě dojede tu prezentaci v těch dalších krocích dál. Já když bych se měl zaměřit, pro ty, kdo mě neznáte, moje jméno Jiří Chytil, funguji na pozici Education Device Specialist ve společnosti Microsoft a jsem součástí edu týmu a společně s Karlem Klatovským řešíme takzvané K12-kové školství, to znamená základní, střední školy a mateřské školy a vošky. Já teď mám ale mluvit o produktu Intune s tím, že začnu, protože jsem slyšel předcházející prezentace, tak začnu touhletou stránkou, i když není vůbec technická. Tahleta stránka je vlastně, se nazývá, nebo najdete ji pod školství.ms a je to jakýsi rozcestník informací, kde naleznete řadu věcí od nebo z dílny Microsoftu. Chtěl bych tady připomenout jednu věc a proto jsem do téhleté stránky vstoupil. Vy jste schopni se připojit vlastně do téhleté stránky pod různými rolemi. Jednou z těch rolí je IT správce. A v momentě, kdy rozkliknete položku IT správce, dostáváte se do sekce, která je určena čistě jenom správcům sítě. A tady v tomhletom místě naleznete aktuálně 5 asi hodinových webinářů, které tedy nejsou úplně nejaktuálnějšího data, ale my budeme velmi brzy upgradeovat tady tyhle ty videa. A tady naleznete právě o produktu Intune celou plejádu informací a vlastně detailní postup, jak s tím pracovat. Druhým slajdem, který tady mám předpřipravený, je slide o licencích, protože tady hodně padaly informace vázané k licencím. A chtěl bych zmínit, že Intune je součástí licence Microsoft 365 A3 nebo A5, podle toho, v jaké podobě se používá vlastně zabezpečení a věci týkající se vysloveně bezpečnostní části. A chtěl bych zmínit, že všechny školy, které si pořídí licenci A3 Microsoftu, tak na to Intune mají nárok. Je to součástí téhleté licence. A tuto licenci můžete získat od svých prodejců licencí. Microsoft přímo neprodává, má na to partnerský kanál. A teď se pojďme podívat na to, co vlastně to Intune ukazuje. Já bych chtěl zmínit několik prvků. Ta první věc je,
že se jedná o multiplatformní nástroj, který je schopný zajistit správu vlastně prakticky všech platform. Tak, jak tady vidíte na tom screenu, od Windows, Android, Linux, iOS, macOS, Windows Mobile, nebo samozřejmě i vlastně toto jsou všechny platformy, které jsem vyjmenoval. Důležitá věc je, že dají se hromadně instalovat konkrétní aplikace dovnitř do toho systému. To znamená, typická vždycky takový příklad, který uvádím, je, že když paní učitelka ze zeměpisu přijde a řekne, já bych chtěla mapy ze zeměpisu do příští hodiny, kterou mám následující den nebo za dva dny, tak IT správce může pomoci stylem, že pro určitou skupinu těch zařízení distribuuje právě tyhle ty konkrétní aplikace a ty se tam dostanou. Byla tady řeč i v minulých prezentacích o kioscích a o tom, že vlastně můžete mít na jednom počítači různé podoby při odhlašování, přihlašování různých uživatelů, tak toto Intune má samozřejmě také. A realizace těch jednotlivých věcí prostřednictvím skupinových politik, to je také součástí. Zároveň centrální správa bezpečnosti, obnova a příprava učebny během nějakých prázdninových třeba dob, tak to je také možné. A samozřejmě filtrování třeba i nevhodných stránek a nějaké reporty, to je také součástí toho robustního systému. A tady tenhle ten moment, vy se díváte, ještě na tom původním snímku se díváte do prostředí vlastně nástroje Intune. Ale existuje ještě jeden nástroj upravený Microsoftem a to je nástroj Intune for Education. Protože já vždycky popisuji Intune jako prostředí v podobě jakéhosi, řekněme, křižníku, nějakého velkého, obrovského nástroje, který používají třeba různé korporace. A tak, aby se to zjednodušilo pro školství a aby to bylo jednodušší pro třeba ICT koordinátory, aktivnější učitele, kteří znají IT a jsou na malé škole a škola outsourcuje třeba správu sítě, tak aby to jim bylo přístupnější, tak je právě tady dostupný produkt Intune for Education, který, jak už na první pohled vidíte, tak je takový barevnější, dá se s ním velmi lehce pracovat a on obsahuje jenom určité části toho velkého Intunu a je přizpůsobený k takové snažší správě toho celého řešení. Když se podíváme dál, tak samozřejmě i aplikace se dají instalovat dovnitř do toho prostředí a máme dneska novější, jako snažší, jednodušší instalaci aplikací prostřednictvím Windows Store. Na to bude navazovat ještě můj kolega Mirek Dvořák. A já bych teď ale spíše, než tady budu proklikávat slajdy, tak já bych vám chtěl tady ukázat to prostředí, jak vlastně vypadá v originále. A teď momentálně, když se na to dobře zadíváte, tak já si tady musím akorát trošku pomoct, protože takhle už byste to měli vidět lépe. Potřebuji se tam přepnout na jednu z kartu a to se mi nedaří. Tak, teď už to bude dobré. Tak v tomhletom vlastně pohledu vidíte celkový Intune jako takový. Vy vidíte tady seznam jednotlivých zařízení, které můžete následujícím způsobem vlastně zpracovávat. Vidíte ty jednotlivé platformy. A já, jestliže mám teď předpřipravené nějaké zařízení, s kterými můžu manipulovat a pracovat, tak se jednoduše nakliknu to konkrétní zařízení a vidím o něm celou plejádu a možnosti vlastně těch detailů. Když se podíváme na vlastně detail toho zařízení, vidíme, kdy bylo naposledy přihlášeno, vidím, jestli má nebo nemá nějaký problém. A tady vpravo, anebo v horních částech, můžete například resetovat na dálku to zařízení, nebo si vyvolat x dalších různých funkcionalit, které právě to Intune nabízí. A jednou z těch věcí je například i možnost vyhledávání, najít zařízení. To znamená, když je správně skonfigurováno, tak jste schopni na mapě přímo vyhledávat nějaký stroj a s ním rovnou potom pracovat, zjistit, jestli vám ho někdo neodcizil. A tak, jak uvidíte, a Mirek naváže tématikou autopilotu, tak zjistíte, že
i vlastně samotná správná konfigurace Intunu vám zajistí zabezpečení zařízení tak, že když vám ho odcizí například, tak ani hardwareový reset tomu škoditeli vlastně nepomůže, protože se to vždycky vrací zpátky do původního nastavení. Chtěl bych... Máte jako dvě minuty, jo? Dvě minuty. A tak, dobře, tak v tom případě předávám slovo Mirkovi. Mirku, máš dvě minuty, omlouvám se, zase jsem se rozpovídal. Pohodě. Já jenom, jestli bys tam posunul ke konci, ať rychle aspoň ukážeme, co vlastně bych já ještě tady dodal, díky čemu já vůbec ve škole jsem schopen fungovat. Je to Windows Autopilot, což je něco, co říkal před chvílí Pavel Hodal u Chrome OS. Tady je to u Windows. Zase jsou to zařízení v podstatě, které, když vám přijdou do školy, tak vy už je můžete mít nastavený ještě než vůbec doputují k vám. Já tímhle způsobem dneska nakupuju všechny zařízení a tu prvotní instalaci nedělám já, ale dělá je v podstatě někdo, kdokoliv je v podstatě to zařízení dostane. Teď poslední z digitální propasti, které jsme koupili za mobilní zařízení, tak ty nasazovali naši páťáci a těch 30 zařízení opravdu během 25 minut bylo nakonfigurováno a připraveno k fungování a k výuce. Takže to je Windows Autopilot. Já určitě, co bych doporučil, se podívat na Intune for Education, protože ta zjednodušená zpráva, ta má vlastně tohle velmi zjednodušený. Vy tam těm skupinám můžete nastavovat velmi jednoduše politiky a není v tom vůbec žádný problém. Tady je takový výřez, kde je to víceméně jakoby klikací, takže velmi rychle to jde nastavit. Zároveň můžete přiřazovat správce jednotlivým třeba mobilním učebnám, takže nemusí ten správce to řešit celkově. Jinak ten dotaz, co tady byl, Visual Studio Code, a já jsem, přiznám, nikdy tohle nepotřeboval hromadně instalovat, možná to vezmu takovou jako trochu výzvu, tam je exe soubor trošku, ten má trošku, tím, že jsou to starší aplikace dneska, Microsoft už podporuje MSIčka, kde to instalace je velmi pak jednoduchá, ale já to zkusím teďka přes víkend, budu mě trochu volněji, zkusím to natestovat a když tak bych to pak dal na tu právě stránku, na tu facebookovou správce IT ve školství, tam bych to dal teďka úplně z prvního, nejsem schopen identifikovat, proč to nejde, ale rozhodně si myslím, že to půjde, protože silent code pro instalaci tam je uvedený, takže si myslím, že to by mělo nějak se dát zvládnout. Ale tím, že jsou základka, tak se přiznám, jsem to nikdy nedělal. Speciálně ten. Moc díky. Tak jestli ještě můžu poprosit, jestli tam máte nějaký závěrečný snímek z kontakty nebo nějaké uzavření vlastně, jak se na vás, Jirko, můžou tady IT koordinátoři obrátit, nebo jaká je nějaká... Já si myslím, že Jirka dodá mail školství@microsoft.com. Mm-hmm. Doufám, že ho tam někde určitě má. Přesně tak. A dejte mi minutku. Dobře. A je teda prostor pro dotazy, máme ještě teda půl hodiny do konce akce, takže teď uzavřeme dotazy tady vstup Microsoftu a pak vlastně budeme diskutovat vlastně k celé té plejádě příspěvků, které dnes byly. Ještě teda máme jeden příspěvek firmy, která se nemohla dostavit, takže to ještě vám pustíme, od nich video poslali, takže to má připravené Petr Polívka. Ale děkuji, Jirko, že jste sem dali kontakt. A pojďme teda na dotazy. Ve slajdu jsem nic neviděl. Je teda tady jeden dotaz, který spíš, myslím, míří jakoby vlastně na Google Workspace. Jaké jsou možnosti, pokud jako primární ve škole používáme Office 365 a zakoupili jsme Chromebooky. Tak netuším vlastně, když jsme tam v tom kontextu vzdálené zprávy, jak to vlastně, jestli k tomu teď chcete něco říct jako za Microsoft, anebo jestli to je spíš dotaz vlastně na Pavlovka, kdy nám odešel. Asi Pavel by řekl úplně přesně, já za mě si myslím, že tam spíš jediný problém bude, že na Chromebook budu potřebovat jakoby googlovský účet
ale rozhodně by se to mělo dát vyřešit tím, že můžete Office 365 účty propojit s Googlem a v podstatě pak budou jednotný účty a v tu chvíli by to mělo jít. Jo? Ale zase na rovinu říkám, dělal jsem to na pár školách, ale není to na 2-3 kliknutí, rozhodně by to bylo na delší. Já dám slovo za chvilku Tomášovi Bazalíku, jen se hlásí z IT Guru, ale poprosím teda konkrétní tazatele, i když se nám ptáte anonymně jakoby v tom slajdu, klidně pošlete mailem vlastně na buď na konkrétního teda IT Guru nebo dneska na nějakého hosta a jako kdybyste to psali takhle vlastně našim hostům, dneska firmám, tady když dáte do kopie nás jakoby za ten tým, třeba Petra Polívku, tak pro nás je to hodně zajímavé, co vlastně za témata budete otvírat a co vás zajímá. Tomáši Bazalíku, co hlásil ses, jestli máš nějaký komentář? Je to tak, jak říkal Mirek, je možný se na promuci přihlašovat přímo ze služby Office 365, to spojení závodu, to zhruba 15 minut. Skvělý, skvělý. Takže kdo jste se na to ptal, obraťte se tady přímo na... Já, dáme sem do chatu ještě odkaz vlastně na stránku IT Guru a Kimu, normálně na webu Revize Edu, tam jsou kontakty vlastně na všechny konzultanty v každém kraji, případně tam je, myslím, u obou služeb jeden svodný mail, takže s Petrem Polívkou to teď dáme do chatu. Tak ještě prostor na nějaký dotaz tady na kolegy z Microsoftu. Moc díky za to vystoupení. Koukám do slajda, nic. A tady ty Visual Studio jsme nakousli, ale asi je potřeba k tomu možná i víc informací. Takže já moc díky. Já bych teď poprosil Petra Polívku, jestli bys nám uvedl vlastně poslední vstup, takový netradiční, a pak bychom zahájili tu diskuzi. Určitě děkuju. Je to nový formát, takže těch možností máme samozřejmě víc a i do budoucna vlastně pro firmy, které se nemůžou třeba přímo zúčastnit anebo mají připravené nějaké jakhle promo video, určitě není problém, aby nám ho zaslali a my ho tady prezentovali. Takže jedná se momentálně o společnost Peštují Česky 24U, která se dá se říct zajímá také o MDM zprávu a jedná se teda čistě o Apple zařízení. Slíbil jsem, že tady pustím vlastně jejich prezentaci, takže tak momentálně konám. Ahoj, dobrý den, mé jméno je Jan Jílek, jsem z firmy 24U a toto video je o tom, že prodejem iPadů to u nás nekončí. Toto video je o tom, jak pomáháme školám se správou iPadů. Pokud u nás škola nakoupí více iPadů, co řeší za problémy? Školy řeší, jak jednoduše všechny iPady nainstalovat. Školy řeší, jak nainstalovat aplikace do iPadu. Školy řeší, jak udělat to, aby studenti aplikace nemohli instalovat, mazat, přemísťovat a tak dále. Školy potřebují vědět, aby studenti se tam nemohli dát svoje Apple ID. Školy potřebují vědět, jak hromadně ty iPady aktualizovat, přejmenovávat, restartovávat. Školy potřebují vědět, jak ty iPady spravovat při té konkrétní hodině a mnoho dalšího. Tyto všechny problémy i mnoho dalších vyřešíme pomocí online školení, které pořádáme pro školy zdarma. Ke správě iPadů potřebujete dvě služby. Jedna se jmenuje Apple School Manager a dále nějaké MDM. My doporučujeme MDM Mosal Manager. Tyto dvě služby fungují cloudově přes webové rozhraní, to znamená, že můžete spravovat iPady nejen ve škole, tak i doma. Jenom autorizovaní prodejci Apple, jako jsme my, jsou schopni vám přiradit nakoupený iPady do Apple School Manageru. Vy Apple School Manager budete používat hlavně k nákupu licencí aplikací. Proč my doporučujeme Mosal Manager? Za prvé, můžete spravovat nejen iPady, ale i Macy a Apple TV. Používá ho přes 20 000 škol po celém světě, proto je to vyzkoušené řešení. Přes prožet Google Chrome ho můžete přeložit do češtiny, i když to není dokonalé. Ale veškerou podporu, webináře, videonávody máte od nás zdarma a v češtině. Dále lze využívat Mosal Manager zdarma, i když s omezenými funkcemi. Za premium funkci u nás platíte v českých korunách a na fakturu, a to z důvodu, že jsme autorizovaní prodejci Mosal pro Českou republiku. A hlavně vás při online školení Mosal Manager naučíme používat. A jak probíhá správa iPadu při té konkrétní hodině? My doporučujeme aplikaci Apple Classroom, kterou si nainstaluje jenom učitel,
a pomocí té aplikace může všem studentům pustit aplikaci a tu uzamknout, aby z ní studenti nemohli vyskočit. Může vidět obrazovky těch studentů a vidět, co tam ty studenti dělají. Může jim nazdílet soubor, pak ten soubor na konci hodiny sesbírat a hlavně ty iPady může uzamknout a dělat něco jiného. Doporučujeme aplikaci Apple Classroom. Jak jsem řekl na začátku videa, prodejem iPadů to u nás nekončí. Rád bych vás pozval na náš web Učíme Digital, kde například najdete náš projekt iPad pro učitele, kde zdarma půjčujeme iPady školám. Najdete tam naše webináře, které pořádáme na využití iPadů ve výuce, odkaz na náš e-shop, kde najdete speciální ceny pro školy, důležité obaly a dobyty stanice na iPady a samozřejmě tam najdete informace ke správě iPadu. Ozvěte se, rádi vám se vším pomůžeme. Tak díky Petře za puštění toho videa. A máš ještě nějaký komentář nebo nějaký vzkaz od kolegů? Já bych teďka to jako, nechci to uzavřít, moc děkuju za to, že moc děkuju za to, jak to dneska provádíš. Já bych chtěl jenom upozornit na to, že my jako konzultanti, jak IT guru, tak Kimové, budeme rádi i za nabídku dalších řešení, protože na těch konzultacích my se opravdu snažíme být nestranní, což znamená, že my nedoporučujeme žádné zařízení konkrétní nebo respektive řešení konkrétně. My se opravdu snažíme o to, aby jsme vám dali vlastně na zlatém podnose vlastně veškerá řešení, o kterých víme, abyste si sami udělali názor na to, co je, nebo respektive co je pro tu školu výhodný. Jo, takže chtěl bych hlavně apelovat na to, aby ty školy se o to opravdu zajímaly, protože, jak tady bylo i řečeno od těch prezentujících, sice momentálně není možno třeba z Národního plánu obnovy tato řešení platit, ale vždycky se jedná o 100 Kč na ty zařízení. Ať je to, jak říkal pan Kučeřík, 100 Kč vlastně za zařízení, 300 Kč za zařízení od další firmy vlastně na počítače. Takže nejsou to opravdu jako obrovské položky. Vždycky se najde nějaké konkrétní řešení pro tu, individuální řešení pro tu školu. A opravdu doporučuji školám, aby se o to zajímali, protože za mě je to strašně důležitý. To je takový to, co jsem chtěl jakoby shrnout a pobídnout i vlastně z řad posluchačů, pokud by věděli o nějakým ještě podobným řešení, který my jako konzultanti můžeme nabízet, budeme za ně rádi, když mi to pošlu klidně v chatu, jsem dával na sebe kontakt petr.polivka2@mpi.cz a budu moc rád za jakýkoliv další návrhy nebo možnosti nějakého řešení. Děkuju, Petře. Jo, díky. A máme ještě prostor, máme 20 minut do plánovaného konce akce, takže teď vlastně zahajuji diskuzi a mám ještě tady prosbu z jednoho posluchače, prý neviděl video, tak tě poprosím, Petře, jestli bys odkaz na ten YouTube, co teď běžel, nedal do chatu, teda poprosíme, puste si když tak video z 24U v rámci akce. Teď teda zahajuji diskuzi, aby, prosím vás, ptejte se úplně na cokoliv, berme to jako neformálně, můžeme pak klidně i za chvíli už i vypnout nahrávání, když já jako moderátor uvidím, že to tady moc nejede, tak prostě oficiální čas ukončíme, můžeme tady diskutovat trošku víc neformálně, ale doufám, že se nebudete bát se zapojit. Co mě napadá, vlastně tři otázky do diskuze. Jedna je taková příjemná, my jsme sice dnešní akci nazvali Digitální Pavláč, ale protože jsme zjistili, že podobně se jmenují nějaké jiné akce, tak budeme hledat nový název pro takováto společná setkávání firem, organizací, která podporují ICT koordinátory a správce sítě. Takže kdybyste měli nějaký nápad na nový název tohoto formátu, tak nám ho napište do chatu nebo třeba po akci, až dostanete od nás dotazník zpětné vazby, za ten vás, toto vás pak poprosím, abyste nám pak vyplnili, že vám to přijde všem, co jste byli přihlášeni do mailu. Takže to je jeden typ do diskuze. Druhý mě napadá, my jsme si možná tady předem neřekli, kdyby jsme spolu seděli někde v místnosti, tak mě by teda určitě zajímalo, kdo třeba je tady z vás začínající správce sítě nebo někdo, kdo vlastně teprve se jakoby připravuje na výběr nějakého řešení, ať už teda buď té vzdálené správě nebo vůbec vlastně, jako kdyby jak to víc vlastně přenastavovat ve škole. Někteří z vás už jste teda třeba s nějakou expertní znalostí, takže samozřejmě
samozřejmě asi je vám, nám všem zřejmé, že jsme se tady nemohli sejít nějak jako homogenní skupina a já opravdu budu rád, když ať už anonymně do slajda nebo pak tady v té diskuzi se zeptáte úplně na cokoliv, protože já teda se přiznám, že mám tady asi 5 termínů, kterým jsem vůbec nerozuměl. Jo, tady padaly nějaký termíny, který prostě si myslím, že by klidně stálo za to si to nějak dovysvětlovat a v té digitalizaci se všichni učíme každý den. Takže to jenom vám říkám, že že tohle je normální a pokud jste dneska tam někde, a bylo to rychlé, před těch 10 minut na jednoho vystupujícího bylo opravdu jako málo času, ale nebojte se zeptat i na obyčejné věci, buď teď tady, anebo klidně těch našich konzultantů. A pak teda mám tady jeden dotaz, protože my jsme vám sice neukázali jako čísla, kolik škol vlastně má tu vzdálenou správu, ale vlastně tak jako z té naší praxe v NPI a z IT Guru vyplývá, že vlastně tohleto řešení zas tak často není nasazované, tak navrhuju, jestli byste nechtěli pozdílet třeba i důvody, proč to jako ve škole nemůže fungovat, jo? Nebo proč nějakým způsobem se třeba se vám nedaří u vedení školy obhájit třeba nákup nějakého takového řešení ve chvíli, kdy vlastně jste dneska slyšeli, ty licenční modely jsou jako různé. Takže tohle je za mě nějaké nabídky do diskuze. Jdu se podívat do slajda. Jestli se někdo objevil s dotazem, zatím nikoho nevidím, ale já jsem věčný optimista, takže já doufám, že se někdo rozmluvíte a klidně si puste kamery. My vás za to nepokoušeme, když budete mít puštěnou kameru a kdo budete chtít vystoupit i rovnou jako na mikrofon, můžete nebo využijte ten chat. Ty ses, Tomáši, pustil, chtěl jsi nějaký komentář nebo zapojíš se do diskuze? Něco pro tebe bylo třeba objevné dneska z toho, co jsi slyšel, jakoby pro tvoji školu nějaká novinka nebo něco, nějaký podnět? Tak my jsme si tímhle nějak jako prošli vlastně taky výběrem a vlastně všechny zde přítomné nějak známe jejich řešení, takže za mě super. A já jenom možná věc, kterou bych rád jako apeloval, prostě nebojte se opravdu využít, jak vidíte i IT guru, kteří jsou tady, tak jsou to opravdu velcí odborníci, ale jsou zvyklí pracovat se školami a kdyby jsme byli v komerčním prostředí, tak tato služba je poměrně, řeknu, hodně drahá, asi bychom si jim nedovolili vlastně ve školách zaplatit, tak spíš jenom říkám, že to je nějaký bonus. A jsem hrozně rád za to, že tady proběhly takovéto ukázky, protože mi to přišlo opravdu jako inspirativní. A kdybych vlastně, když jsem začínal se správou hromadné správy zařízení, vlastně měl takovýhle vstup, tak by mi to asi ušetřilo hodně času, protože jsem si to musel načítat sám před těmi pár lety a tohle by mi asi hodně pomohlo. Takže za mě je super, já jsem za to hrozně rád a doufám, že hlavně našim účastníkům, kteří jsou tady s námi, je to pro ně přínosné, mají případně nějaké postřehy, tak za ně budeme určitě moc rádi. Takže za mě jenom takto. Děkuju moc. Moc díky. Tak já sleduju stále Slido, tak zatím tam nic nevidím. A mám tady trošku já za sebe jeden dotaz. Nevím, kdo mi teď odpovíte, ale Mě napadlo, že vlastně my se obecně bavíme o tom, že žáci používají nějaké aplikace na zařízení školy. A dost často tam podle mě bývá možná jako otázka, jestli rodiče, jak je informujeme o tom, jaká je aplikace používají žáci, kde se, jak se pracuje s jejich jakoby daty, má nějaké to řešení, nebo jakoby jaký je vlastně doporučený proces. A teď se zeptám nejdřív možná Tomáše za nás, za NPI, že chápu, že můžeme tohle vyřešit nějakým globálním souhlasem, jo, ale vlastně jestli jako ulehčuje tuto komunikaci, zvlášť teď třeba víme, že ty aplikace na různé tady umělé inteligence, tam jsou nějaké věkové hranice a tak dál. Tak mě to jenom jako zajímá, jestli to třeba nějaká ta řešení obecně jako umí. Stačí mi vlastně odpověď ano, ne, jo, nebo jestli to vlastně vůbec nepatří tady do toho tématu. Omlouvám se, jsem laik, jo. Ale tak, já stále, tak to zkouším. Já řeknu zkušenost, jak to děláme my, asi mě potom Petra kolegové doplní, jo? Ale já to opravdu u sebe ve škole mám nastavené tak, že já jsem ten vlastně garant, řeknu, těch aplikací a já jsem ten, který je vlastně distribuje na ty školní zařízení, takže vlastně já na našich zařízeních neumožním to, aby si žáci skutečně instalovali cokoliv, co je napadne a to z mnoha důvodů, pochopitelně bezpečnost, pochopitelně oprávnění těch aplikací, pochopitelně to, co ta aplikace vůbec dělá, k jakým datům přistupuje, co všechno si chce povolit, takže opravdu u nás to máme na takže já jsem ten garantem té aplikace, podívám se na ní a vlastně potom ji teprve distribuju na ty zařízení. A asi bych nechci si tady hrát na nějakého IT guru, to tady na to máme, myslím, kolegy, kteří jsou daleko větší odborníci než já, ale myslím, že tenhle postup je asi správný, aby ho ta škola opravdu měla pod nějakou kontrolou, co se na těch zařízení děje, protože asi to nechat bez toho si myslím, že by vlastně bylo trochu proti tomu smyslu té centrální zprávy, tak aspoň takový je můj názor. Děkuji.
Petr Polívka tady chce přispět do diskuze, Petře. Já než teda dám dispozici ještě čas, tak ještě jenom zpátky k tomu IT auditu. To jsem říkal, těch 40 vlastně teďka vyřešených IT auditů jsou na základě nějaké vlastně nový aplikace, kterou jeden z našich IT guru Tomáš Vazelík vytvořil. Jinak samozřejmě podobné řešení už jsme jako konzultovali nebo snažili se zjišťovat už vlastně od začátku projektu nebo naší činnosti. A tady bych se dovolil ještě jenom nasdílet jeden rychlý graf, kdy vlastně jsme se ptali, jak často nebo jak vůbec školy využívají nějaké MDM řešení pro tablety, telefony a tak dále. No, je tady krásně vidět, že z těch dotazů 180 odpovědí bylo, že to nespravují vůbec a 89 dotazů bylo, že by to rádi vůbec nějak i řešili. Jo. A 91 lidí jakoby řeklo, že mají. Takže opravdu jenom čtvrtina toho prostě to nějakým způsobem využívá, což je za mě opravdu strašně málo. Takže proto i opravdu na tuhle důležitost toho našeho setkání dneska. Toť vše. Děkuju. Tak bezvá. Já dávám zase prostor na nějaké sdílení, dotazy, případně na ty příběhy, proč to vlastně v těch školách nejde. Jo? Teď nám Petr ukázal nějaká čísla a tak dál. Samozřejmě to, že jakoby správci sítě obecně a samozřejmě víme to, že vlastně nastavení vůbec toho týmu ve škole a aby vlastně na to byly alokované kapacity, to je úplně jako jiný problém a rozumíme tomu, ale právě to dnešní téma nám může vlastně tohle ušetřit, jo? Znamená, my jsme vám tady dali spoustu argumentů, hele, jakoby nebudeme platit drahou správu, mě to stojí čas, tak vlastně mě ten nástroj může ušetřit tuhle práci. Takže tohle si myslím, pokud nás dneska tady slyší nějací ředitelé škol nebo zřizovatelé dokonce, tak pro vás to se nás taky velký signál, pomáhejte školám v tom, že vlastně jim ulehčíte tady v té misi starat se o to zařízení. Petře, máš tomu komentář? Petr Sukeník, díky. Jenom, že pan Kučeřík se hlásí, že by řekl všem odpověď tady z chatu. Jo, já nevidím ručičku a neviděl jsem nikde, že byste se hlásil, tak určitě. Já nevím, já se omlouvám, já tady nevím, kde je tady ručička, já moc nevím. Reactions, dole, reactions, ale pojďte. Jo, už to vidím. Tak, já jsem nechtěl toho vstupovat. To je důležitý dotaz a my, protože opravdu neřešíme jenom to MDM, ale komplexně a tak, jak jste i vlastně říkali, jak třeba říct těm rodičům, jestli je to bezpečné, můžou používat a tak dále, tak to je něco, co se dá komunikovat v té škole. A určitě i spousta škol to dělá, ale my děláme třeba i to, že vlastně necháme pozvat rodiče do té školy a vysvětlíme jim vlastně, proč tam jsou ty iPady, co se s nimi dělá a hlavně, nakolik jsou zabezpečené, aby to bylo. Protože jedna věc je, že někdo to do té školy, ať je to jakákoliv firma, dodá v rámci vzdálené zprávy nebo jakkoliv jinak, ale druhá věc je, že nejprve to komunikuje ve vztahu k té škole, ale ne vždycky ten ICT správce nebo z té školy ta osoba navenek k těm rodičům to umí dál přenést tu informaci. A my tam umíme odpovědět i na ty jiné technické dotazy, které můžou někteří ty rodiče mít a to je prostě mimo rámec té školy nebo toho člověka, aby vůbec to technicky pojmul. Takže to je první jenom doplnění. To druhé, to je docela dobrý dotaz. My se s tím setkáváme. Dobrý den, při zvolení MDM a nějaké firmy lze přejít z iPady například po jednom roce k jiné firmě, například z důvodu finančních. A to je naprosto legitimní jakoby věc, protože naprostá většina z těch řešení je samozřejmě placených, tak to prostě je a i my, když vyvíjíme software, tak to jako neumíme to prostě platit ze svého. Nicméně jsou tady i, je tady od tu for you, jakási omezená verze, ta existuje, která je zdarma, ale když se budeme mluvit o tom přechodu, ono to jde. Je si potřeba uvědomit jenom jednu věc. Za prvé, kdo vám ten přechod udělá? Protože naprostá většina firem, my to tady jsme schopni udělat, ale bezplatně, ale naprostá většina firem, když budete chtít vlastně přejít, tak vlastně oni sami, ta firma, vám s tím logicky nepomůže. Takže musí přijít tam nová firma, která vlastně to nějakým způsobem vysadí z té vzdálené zprávy a nasadí to do té nové vzdálené zprávy a tam vlastně budete muset se to znovu všechno s tím učit a tak dále. Ale to není překážka. Překážkou může jenom být, pokud to nejste schopni udělat sami, tak stejně zaplatíte finanční prostředky za to, že někdo přijde a tuhle službu pro vás udělá. Tam už vlastně de facto už trošku to ztrácí ten benefit. Takže pokud jste schopni sami, určitě je to
každá firma musí to umožnit, ten odchod. Jakmile skončí licenční období, tam prostě není se čemu divit a je to bez debat. Je potřeba jenom zvážit, nakolik to vlastně opravdu propočítat. A propočítat i to, jestli jste schopni s tím novým řešením, ať už k jakémukoliv přechod od nás, my k někam, to už je úplně jedno, jestli vlastně tím opravdu skutečně ten svůj problém vyřešíte. Protože většina těch cen na tom trhu, a to nebudu tady zmiňovat, to není to, to teď, co jsem chtěl, tak je svým způsobem velmi podobná. To znamená, tam si člověk moc nepomůže, pokud opravdu nepůjde do řešení, které je zdarma, ale to má velmi osekané možnosti a už třeba u více iPadů, nebo u nás jsou to iPady, takže omlouvám se ostatním kolegům, ale u více iPadů už najednou zjistíte, že vám to nebude stačit. Někomu ano, to netvrdím, že ne, a někomu už to nebude stačit, protože už ne všem můžete opravdu vzdáleně spravovat. Takže to je potřeba si uvědomit, ale ano, jde to. Ano, díky, že jste se toho takhle chytnul. Já než se dostanu k tomu dalšímu dotazu, poprosím možná Mirka Dvořáka, jestli by si to rozmyslel. Ptá se tady někdo ve slajdu, jaké jsou vůbec varianty správy Windows notebooku, pokud vlastně člověk je úplně juniorní, nemá vlastně žádné velké znalosti, dovednosti, a já k tomu přidávám, jak k tomu vlastně pomáhá to, ta různá řešení na vzdálenou správu. A než ti dám prostor, tady kolegyně nám vám dala do chatu Mentimeter, takže že se chýlí naše akce za chvilku ke konci, takže budeme moc rádi, když nám dáte dneska rychlou zpětnou vazbu vlastně na to dnešní setkání. A pak připomínám, že vy všichni, co jste byli přihlášení, pokud je tu někdo nepřihlášený, tak se prosím prozraďte a napište nám mail na nějaký z kontaktů, co tu dnes byl, aby jsme vás mohli zařadit mezi účastníky a poslat vám třeba nějaké podklady. A vlastně přijde vám pak zpětná vazba ještě podrobnější na dnešní setkání. Takže za tu dnešní rychlou zpětnou vazbu na ten Mentimeter budeme rádi. Tak a Mirko, jak to je s tím, jaké jsou varianty? Já v tom ještě cítím takovou jako kdyby skrytou jako otázku, že vlastně kdo mi může pomoct? Může mi teda někdo pomoct víc jako se správou, když třeba nějaké takovéhle řešení vzdálené správy udělám? Jako je to vlastně kultura toho, že já bych pak mohl přes nějaký takovýhle systém k tomu někoho pustit na dálku, i když vlastně jakoby to nemusí ten člověk samozřejmě dojet na to místo, že jo? Což jako vnímám, že je vlastně přidaná hodnota. Já to můžu dělat na dálku sám, ale možná, když si nevím s něčím rady, je to možná tak, že si tam někoho můžu pustit, ne, jakoby někoho, kdo mi expertně pomůže. Tak spíš mi řekněte, já zase jsem v tom like, tak ale tady se ptá někdo na ty notebooky s Windowsy, tak jestli to nechcete třeba Mirku odpovědět, nebo někdo další. Jo. Já jsem už psal do chatu, ale obecně, ten Intune for Edu byl speciálně vyvinut právě pro školství, je to zjednodušený, paradoxně podstatně lépe i přeložený do češtiny, je fakt jako komplet celý v češtině. A moje zkušenost je, že nějaký třeba správce externí častokrát to nasadí, to prvotní nasazení a potom zaškolí a to, co se v té škole děje, už pak zvládne v podstatě nějaký zkušenější člověk, který prostě umí a trošičku stačí jenom přemýšlet a ví, co zhruba od toho zařízení chce. Všechny, a myslím si, že všechny platformy, které tady dneska zazněly, mají tu obrovskou věc, že ti správci nemusí jezdit do školy a jsou schopni toto dělat dálkově, jo? Což je ta největší jakoby výhoda a to je prostě ten benefit toho, že vy vlastně ty zařízení nemusíte mít fyzicky ve škole, protože to je častý dneska problém. Tím, že jsou to mobilní zařízení, častokrát vůbec ve škole nejsou a vy na ně potřebujete si nějak šáhnout. No a poslední, co tady bylo, že třeba nemají tu licenci Office 365 nebo nějakou jinou a teď je úplně jedno jakou, jo. Tady já vždycky školám radím, zkuste si potom spočítat, kolik stojí náklady jakoby na celkový vlastnictví, jo? Protože školy by neměly řešit to, jenom že si to zařízení koupí a tím pádem mám vyřešený. Ale měli by pak zkusit zjistit, že dobře, a teď je jedno, jestli to bude Windows, Apple nebo cokoliv jiného, ale ve chvíli, když si vezmete, že v podstatě dneska a příštím roce do těch škol dopůjdou další zařízení a zaplatí se, že prostě každý nějaký správce u jednoho zařízení třeba stráví 20 minut,
tak potom ty náklady rostou enormně a v konečném důsledku to může vyjít dráž, než pořídit si nějakou prostě tady tu centrální správu, jo. A já prostě furt říkám, že prostě školy by nad tady tímhle měly přemýšlet, že prostě ty celkové náklady na vlastnictví toho zařízení jsou důležitější než to, kolik stojí to samotné zařízení, protože to potom ušetří obrovský problémy, jo. Takže v tomhle tady toto... To. A pak ještě tady jenom... A můžu se zeptat, pardon, a dá se to koupit teda samostatně? Chápu, když se školou... Dá se Intune koupit samostatně. Přiznám se, nevím úplně cenu, protože my jako historicky... Dobrý, jenom prostě... Jdeme. Je samostatný, pár škol jsem to věděl, a ono potom třeba se chce podívat, protože třeba mnoho škol má ve škole i Windowsovský zařízení, a chtějí třeba Minecraft a takový, chce si to spočítat, jo. Asi bych v tuhle chvíli si myslím, že tady pod ten dotaz, jestli to jde koupit samostatně, já bych doporučil IT guru, on vám řekne, jak to je a zkuste pak to spočítat, jo. To takhle úplně obecná odpověď na to není, co je výhodnější. Dobře, já jsem se ptal jenom ano, ne, přesně tak a je to možný. Tak pane Kučeříku, ještě se hlásíte, pak už budeme uzavírat. Já jsem chtěl doplnit pana Dvořáka, on to řekl velmi hezky, protože my se často setkáváme se školama v tom, že dělají třeba výběrové řízení, nebo řekli si, koupíme iPady nebo cokoliv jiného. My potom jdeme do té školy školit, protože tam nás nevíme o tom, že vlastně chtěli MDM nebo že mají. A teď narazíme vlastně na to, že oni všechny prostředky šli na tu techniku, vzdálenou správu nemají a ty scénáře jsou vždycky stejné. Z 50 škol, 49 stejný scénář. Nepoužívá se to, jak by to mělo, protože v iPadech nejsou všude stejně aplikace. iPady je možné prostě přihlásit se, zakódovat, zablokovat, smazat prostě cokoliv. Jsou nefunkční do výuky a vlastně to kvantum těch zařízení, někde jich koupí 50, hned jako na jedno. A to kvantum zařízení potom vlastně není prostě do té výuky nelze použít. Ta učitelka nebo ten učitel, který to drží, nedej Bůh, poprvé, tak už vlastně s tím strachem jde do té výuky a ten se umocní v tom, když najednou zjistí, že to, co chtěl dělat, tu jeho část, tu pedagogickou, tak vlastně nemůže, protože mu to nejede. A ty obavy prostě budou natolik velké, že to používat nebudou. Takže ty školy spíš nemají možná úplně tu informovanost. A já bych dokonce řekl, že dneska MDM, ať už jakékoliv, teď nemluvím za nás, je vlastně bez toho, ani vlastně bych už nekoupil do školy žádné zařízení. To prostě si myslím, že není možné. Moc díky za ty vstupy. Pro Petra Polívku, pardon, a já to pak budu uzavírat. Díky, Petře. Já jenom takovou rychlou vstupku. Tady je ve slajdu dotaz, jestli se někdo položil otázku, jak je ve škole placená funkce správců ICT, a proto to jde pomalu, anebo vůbec. Já jsem rád, že tohle ta otázka padla, protože tam není nic jednoduššího, než si pozvat nás IT guru. Jsme zadarmo, pomůžeme s tím, ale rád bych teda ještě jako vysvětlil, jak moc pomůžeme. My jsme opravdu schopní vás nasměrovat. Jsme vás schopní nasměrovat na společnosti, které vám v tom pomůžou. Určitě nemůžeme dělat za tu společnost to nasazení. Není to naše role, nejsme za to placeni, ani na to nemáme bohužel prostředky, ani nechcem nikoho zvýhodňovat. Takže není nic jednoduššího, než nás poptat. My opravdu vás nasměrujeme a velmi vám pomůžeme k výsledku, abyste nějaké řešení našli. To je všechno. Děkuju. Díky moc. A já se teda dovolím už dnešní akci uzavírat. Poprosím vás ještě jednou, abyste nám vyplnili ten Mentimeter. A zároveň ještě chci tady upozornit na jednu souvislost. My jsme vlastně všem dnešním vystupujícím je prosili nebo jim nabídli, že můžou vlastně v rámci vlastně uzavírání téhle akce vás pozvat na svoje další navazující webináře, akce. Měli jsme podmínku, aby ty akce byly otevřené, aby byly zdarma. Už jsem tady dneska komentoval, že vlastně na ty akce rádi se připojí naši konzultanti právě, aby tam mohli reagovat a třeba jste si mohli rovnou domluvit nějaké uspořádání toho, že třeba si nejdřív pozvete službu IT guru na IT audit a pak navážete třeba spolupráci s nějakým konkrétním dodavatelem u vás v regionu.
regionu. Takže jenom jestli jsem si to dobře jakoby zreflektoval, tak vlastně většina dnešních vystupujících komentovala to, že dělají nějaké webináře, nebo že vlastně o tom přemýšlejí. Jeden prezentující dokonce nám z Microsoftu jste nám ukázali už natočené webináře. Poprosím všechny dneska vystupující, aby odkazy na takovéhle věci poslali Petrovi Polívkovi, tak jak jste byli v kontaktu, včetně třeba těch prezentací, pokud je možné je vlastně jakoby šířit, uděláme z toho nějakou sdílenou složku a vlastně v rámci uzavírání téhle akce z toho uděláme nějaký balíček. A za moderátora, já jsem si to moc užil, myslím si, že ta akce byla jako užitečná. Já opravdu to mám vždycky tak, že někam přijdu s třemi otázkami, dvě si zodpovím a dalších 10 se objeví. Tak to se dneska opět jako naplnilo do sytosti. A musím teda trošku jako si postesknout, že nemáme teda nový název pro digitální Pavláč. Vím, že jste tady radili v chatu, že si to můžeme jako vyřešit s umělou inteligencí. To jsme prosím vás udělali. Zatím to nemá takový jako velký výsledky, ale hledejte nás, prosím vás, nadále teda pod nějakým novým názvem a plánovali jsme frekvenci cca jednou za čtvrtletí, takže pokud nás někdo sledujete ze záznamu a máte pocit, že byste na další akci nechtěli chybět, tak prosím vás napište ve svém kraji IT guru nebo krajskému koordinátorovi, který má na starosti IT revize, nebo prostě napište tady Petrovi Polívkovi jako koordinátorovi celé sítě. Zopakuju správný mail petr.polivka2@npi.cz. Já už jsem tam dal mail do chatu na kolegu, který už NPI nepracuje. Tak, moc díky všem, protože je adventní čas, tak vám přeju krásný advent, krásné vánoční svátky a prosím vás připomínám, že kdo teď ještě nejste unaven ze sezení u obrazovky, přepněte se na DigiDay o umělé inteligenci. Pavel Hodál a tým lektorů pro vás nachystal úžasný program. Všechno bude dostupné ze záznamu i ta dnešní akce. Už jste se na to ptali, my to s nějakým způsobem zveřejníme po postprodukci na webu, na YouTube NPI a na vlastně revize.edu.cz webu a těšíme se s vámi na viděnou příště.